brka a... Sní. We'll be right back.
Didn't come this far to only come this far. I hear some people saying things like, when I make it, when I get to the top. I'll keep working hard until I get to the top, until I reach my goal. I didn't put a growth. The constant seeking of improvement, the challenge, that's what makes life great. That's what makes a fulfilled life. I didn't come this far to only come this far. When I get this goal, I'll seek more. Not more things, more growth. Constantly pushing myself to be better. I didn't come this far to only come this far. I came this far so I could be strong enough to go further. I'll be that silver, silver lining to the story. If you thought that I would turn and run, then y'all don't know me. May my fears rest in peace, cause that's an old me. Got this taste on my tongue, I crave the glory. Ah, gasoline in my veins, be the fuel through my pain. Oh, ah, as you rise, rise from the flames. Heart of a lion, never say never. Cut like a diamond, shine under pressure. Oh, it's time to fire, hold up. Oh, it's time to fire, hold up. Chance like there's no tomorrow. Just play the game right. No one can follow. Oh, it's time to fire. Hold up. Oh, it's time to fire. Hold up. They say
the struggle is real. I say the struggle reveals how you deal with the monster that's inside you. I don't buy into the luck. I put my faith and my trust in my team. Everything that we done been through. Ah, gasoline in my veins, be the fuel through my pain. Oh, ah, as we rise, rise from the flames. Heart of a lion. Cut like a diamond, shine under pressure. Oh, it's time to fire, hold up. Oh, it's time to fire, hold up. Pound on your chest like there's no tomorrow. Just play the game right, no one can follow. Oh, it's time to fire, hold up. Oh, it's time to fire, hold up. It's time to fire on up. It's time to fire on up. Pound on your chest like there's no tomorrow. Just play the game right, no one can follow. Oh, it's time to fire on up. Oh, it's time to fire on up. Na to. Takže dobrý večer, dámy a pánové, já vás vítám u dnešního přenesu z TTR Hockey League. Máme tady poslední stream letošní sezony, finálové série mezi Overping Thrashers a Kostiřezem. Po mé pravici, říkám to dobře, je tady Lil Dog. Levici. Prohodili jsme si dneska s Dogem strany, jelikož jsem si minule stěžoval, že jsem strašný tlučhuba a musím celou dobu mlčet, tak se Dog nabídl, že si to můžeme prohodit. Zdravíme všichni do chatu. Já vás taky zdravím, krásný dobrý večír. No Dogu, tak včera jsme to tady viděli v sérii 1-1 a začnu rovnou predikcema. Skočíme na to hnedka z hurta. Jak to dneska vidíš? Hele, viděli jsme včera výborný dva zápasy, který nám neřekl vlastně vůbec nic. Jeden zápas patřil, nebo byl v podstatě v režii Wolves a jeden zápas byl zase v režii Overpingu. Takže já nevím, ale když bych si měl tipnout, tak já si myslím, že titul udělá Overping. Prostě včera ta hra Overpingu mě přesvědčila v to, že si myslím, že mají na to rozhodně dneska porazit, nebo respektive vyřadit ve finále Kostíky, ale necháme se překvapit, nechci předbíhat, nevím. Za mě takhle prostě. Dobře, jako já tak mám protischůdný, já na druhou stranu věřím Kostiřezu. Já si na chvilku odskočím jenom, jo, Guáre, vím to. Dobře, tak. Aby mě Jimmy neukamoval, věřím týmu Cost Wolves, když už si minule stěžoval, že dělali rebranding, tak novým názvem a co dodat? Prostě je to několikanásobnej mistr a věřím tomu, že to znova obhájej. I když první zápas měli problémy dát branku, prohráli 0-2, tak druhý zápas vyhráli 5-0 a tam už není o čem, tam prostě doména. Zároveň, než se přepneme na další scénu, tak vás poprosím, sdílejte tenhle ten stream mezi co nejvíc lidí. Je to poslední stream týhletý sezóny. Poslední stream týhle sezóny a hlavně finálovej. Minulej už finál jsme tady měli přes 100 lidí. Dokážeme to nahypovat letos na stejný počet. Minule nám k tomu pomohl jak nejmenovaný streamer z Brna, který nám sem poslal host. Kurš, dostal nepříjde na hype. Kurte, věřím tomu, že na hej nepřijde. Už ho máme tady. Tak, sluší ti to, Dogu. Sluší ti to. Děkuju moc krát, přátelé, abych tomu nenechal Jaguára samotného, tak jsem nahodil sáčko, ale bohužel nemám motýlka.
S tím se budete muset spokojit. Takhle konci, či tu byla i dota, bylo kvůli obava, abys nepřišel na hej na ten tým zpátky. Ne, hoši, tohle musí být dneska normální záležitost ze vší vážností, protože tady máme finále TTR Hockey League, čtvrtá sezóna a rozhodně máme před sebou dobrý hokej, takže ve vší počestnosti tady není žádný prostor na nějakou prdel. Tady dneska jedeme velký stream, hoši. Velký stream. Tak tady sedím v saku, tyvo. Přesně jak říkáš, Dobu, jenom nějak mi zmizla tvoje webka z nějakého důvodu. Tak já si tě zase přesunu, tak abych tam tu... No, vypadla mi tvoje webkamera. Vypadla ti webkamera, tak počkej, já to zkusím podívám. Obnovit. No, ještě mě vidím. Mě doma jede. Už tam, už seš vidět. Ok. Tak, pokračujeme. Tak, já jsem zatím zaplu scénu, abychom viděli Pavouka, Dobu. A ukazuju právě včerejší výsledky, kde oba dva brankáři si připsali čistý konto. V prvním utkání to byl gólman Overpingu, což je Hoffman, na kterýho šlo 8 střel, ani jediný neinkasoval. A druhý utkání, tam Gorkis podržel svůj tým. A to bylo z 9 střel. Tak moc střelecký utkání nevidíme. Přestože padlo 5 gólů, na to stačilo Kostiřetu pouhých 15 střel. No, vychází to určitě i z té dobré obrany v obou týmů. Jako určitě to nebude žádná přestřelka dneska, si myslím. Budou ty hokeje hodně podobný, ale záleží, kdo dneska bude mít, kdo dneska bude chtít víc a kdo dneska bude mít větší dávku štěstí, protože myslím si, že Wolves i Thrashers jsou velmi vyrovnaný týmy a jak jsme to viděli včera, takže dneska si myslím, že budou opět vyrovnaný bitvy, žádný přestřelky, ale za mě bych typoval Overping, že to urve. Dobře, jak už jsi zmínil ty bitky, třeba já osobně bych viděl rád nějakou turvačku, nějak mi to v tom playoff chybí. Byla jenom v sérii mezi Hobíkama a SKKčkem, což bohužel ani nebylo na streamu. Máme z toho jenom pouhej klip, takže nějaký to přiostření v podobě pěstních úderů, třeba už i v zarozhodlýho stavu, by určitě tu sérii oživilo za mě. Já právě jsem tohle zmiňoval už Klémovi, myslím, že bychom měli na příští rok to zvážit nějak, to zkusit vymyslet s těma fajtama, protože prostě za mě ty fajty do toho hokeje prostě patřej, ať seš nebo ne, kor do NHL a já si myslím, že by měli patřit i do TTR Hockey League. Samozřejmě víme, jak to funguje, ale když by se tomu nastavili nějaký mantinely a tohle, tak by to mohlo fungovat a rád bych viděl i ty pěstní souboje na ledě, bylo by to hodně zajímavý. Za mě bych chtěl vidět třeba Braníka Železa v pěstním souboji s někým, to si myslím, že by byla velká paráda. Jak říkáš, skočím do kondogu, děkujeme Kurtovi za 100 bytíků, říká, že máme 100 bytíků za Saka. Píkok už taky posílá do chatu srdíčka a vytvořil dokonce i sázky. Dodá první gol, tak si určitě zapomeňte vsadit, ať nějaký ty bytíky vyhrajete. Já se taky dneska vsadím. Ty vado, já už mám za co sázet, já jsem včera všechno prosázel, já jsem první zápas dal na Kostiře s All In a nevyšlo mi to. No a jestli se pak podíváme, už někoho v čekárně na rozhovory. Myslím, že už by tam kluci mohli být, byli instruovaní zase na 20. Mrknu, už na to tady koukám. V čekárně ještě nikoho nemáme, tak já to budu kontrolovat klidně, můžeš jet bomby. Dobře, tak když ještě nemáme kluky v čekárně, tak si dáme statistické okénko. A tím statistickým okénkem bude bodování celého playoff momentálně, kde nejproduktivnějším hráčem ze všech sérií je právě hráč a center Overpingu Joker, který v 10 zápasech nastřílel 18 branek a na 10 jich přihrál, což jsou na playoff z 10 zápasů 28 bodů, úžasný čísla za mě. 5 trestných minut, trošku ten obrázek kazí, ale co jsme měli čest se Šmíďákem, který v rozhovoru říkal, že ty Jokerovy vyloučení nejsou tak moc jako k neužitku, jako že je vyloučený na 10 vybojovaných puků má jeden trest. To znamená, dle Jokerovy matematiky, z 55 soubojů byl on 5x na trestný. Co se týče nejproduktivnějšího hráče Kostiřezu,
tak ten je až šestý v produktivitě a je to Faltyk, alias Janošík. Ten z 10 zápasů nastřelil 9 branek, na 12 přihrál a má 21 minut. Můžeme si seřadit ještě hráče v poměru vyloučení. A tam vidíme, že dominuje centr dneska hostujícího celku Kost Wolves. S 5 vyloučeními, což je stejný počet, jako má právě Mr. Joker. Jenomže bohužel, dle databáze, on má míň bodů, míň gólů a prostě je to ten nejtrestanější hráč. No Dogu, to si myslíš, půjdou znova kluci dneska hodně natrestnou, nebo to bude čistější zápas? Já očekávám rozhodně nástup Overpingu se hrou, jako začínali včerejší první zápas, kdy rozdali, to bylo snad 20 hitů ku 7 po zápase, nebo něco takového, 19 ku 7, myslím, že osobní souboje, takže Overping do toho vletěl, hráli hodně tvrdou hru, prostě v playoff to má takhle vypadat to nasazení a já doufám, že to bude i dneska, ale bohužel samozřejmě má to někdy svoji daň, protože kluci pak začali být relativně vylučovaný, hráli hodně oslabovek, určitě si na tohle musí dát bacha. Každopádně my už máme Šmíďáka mezi náma a už máme i, teď jsem dodal i Pechyho, takže máš je tady Jaguáre. Dobře, tak já vás vítám, hoši, ve studiu, slyšíme se. A čau. Ahoj. Tak, začneme domácím celkem, jak už se stalo celkem pravidlem na streamech. Tak Šmíďáku, byla nějaká speciální příprava po té vysoké prohře v druhém zápase? Nic speciálního nebylo, zase jsme ten zápas odebrali, řekli jsme si, co bylo špatně, co bylo dobře, co bylo potřeba změnit a co je trošku zahrát jinak. A samozřejmě jsme se podívali na to, co změnili Kostici, jak sami říkali, že jo. A doufám, že jsme na to připraveni a uvidíme, jak to bude dál. No tak vysoká prohra, stejně jak byla, otevřeli jsme hru a pak už to napadlo, že zostalo 2-0. Dobře a jsme s Dogem řešili vaší velmi tvrdou hru a že bychom rádi třeba viděli bitku železa s někým. Myslíš si, že je to na scénáři nebo se nerve? No, nikdo se nerve, ale já jsem to zkoušel minulý zápas a nikdo se nechytil. Tak to je za mě velká škoda, bitka prostě k tomu playoff hokeji patří a tak zkus to znova, třeba nám oživí stream. A se bojí, kluci. Tak. Tak jo, Dogu. Trošku trash talku. Tak, Dogu, máš něco ty na Šmíďáka? No já se zeptám spíš, jaká je nálada u vás v Overpingu. Graduje to nějak s postupem té série, toho playoff, nebo jste na dnešek víc namotivovaný nějak, nebo máte větší energii, větší chuť, prostě jak to dneska cítíte? Tak namotivovaní jsme, samozřejmě, že jo, tak my nejsme ničím tlačení, nic neobhajujeme, můžeme jenom prakticky překvapit, ale tak samozřejmě chceme jít do toho naplno a říkám, řekli jsme si k tomu a řekli jsme si k tomu víc, jak normálně si říkáme, takže si myslím, že to bude v pohodě a uvidíme, jak to celý dopadne. OK, super, díky. Já bych rovnou otevřel i Pechyho. Pechy, čau. Ahoj. Zajímalo by mě Kost Wolves. Jakým způsobem vy jste dneska naladěný na dnešní utkání? Ještě měli jste něco ještě ze včerejška na dnešek, nějaký video, nebo prostě studovali jste nějakou taktiku, nebo něco, co byste mohli ještě změnit, nebo už prostě teď už to jede a už na tyhle věci není čas? No jasně, jako bys nás neznal, my se připravujeme každý zápas, i když ho zahrajeme jako dobře, špatně, je to jedno, my si to stejně jako rozebereme, co tam jde udělat líp, nebo naopak, co jsme udělali dobře a v čem chceme pokračovat, takže vlastně ze včerejška na dnešek tomu nebylo jinak. Zase jsme se tam bavili v průběhu dne, co kde, kdy, jak, nějaký změny, jestli nastaly, tak uvidíme, čeho všeho si všimli, nevšimli kluci z Overpingu. A uvidíme, no, zkusíme to se aplikovat hned do třetího zápasu. No a jinak říkám, jsme celý den vlastně jsme natěšený, mluvíme o tom, těšíme se a vlastně celou sezonu to spělo vlastně k dnešku, protože dneska už se série dohraje tak jako tak, takže celou sezonu to k tomuhle spělo, takže my se těšíme. Co to bude pro vás znamenat, když by se vám to povedlo, vyhráli jste čtvrtý titul v řadě, není to pro vás už jako svým způsobem do dalšího roku, nechci říct demotivující samozřejmě, ale jestli to pro vás není nějakým způsobem nuda, řekněme, s velkou nadsázkou? Úplně naopak.
My jsme, je to čím dál tím jakoby větší tlak a my chceme zase obhajovat a aby tady ta liga nepoznala jiného mistra, takže jako my to máme spíš na obráceně, ne nuda, ale dáváme tomu třeba ze všech těch soutěží největší prestiž, bych řekl, že tady se prostě výkony očekávají a my je chceme naplnit, takže přesně obráceně. Super, super, Jaguáre. Tak já taky zdravím ty tučňáku, jak tě Jimmy nazval a zeptám konkrétně na tebe, ty jsi zatím ve finálové sérii bez bodů, když jsi ten aktivnější střelec z beků. Vnímáš to na sobě nějak? A vůbec ne, hele, jako do toho nejofenzivnějšího beka jste mě pasovali asi víceméně vy, protože já jinak, jestli jste si všimli moje zápasy, já hraju totálního safetyho, plně jako posledního i v té rozehrávce, i s tím rozehrávku zzadu a všechny ty moje body vlastně pramení jenom vlastně jenom z přesilovek a případně z nějaký souhry, co máme někde nacvičený po různu, ale jinak moje práce je tam úplně jako něco jiného. Takže to, že nemám boda, to vůbec není důležitý, to jako, o to se tam starají naši kvalitní útočníci. Tady jde o to, že já jsem dělal ty statistiky během všech sezon, co za Wolves hraješ a v porovnání s Jimmy, který má 8 plus 137, ty máš 63 plus 84, tak pak se nemůžeš divit, že jsi pasovaný jako ofenzivní back? No říkám, ale to je vlastně práce z přesilovky, no. A podle mě těch 80 gólů, co mám, tak je podle mě 60 z přesilovky tam, že jsem motám kolem brankoviště a zbytek je tam někde, že jsem tam odšmrdlal nějakou šmrdlu od modrý možná. V tom můžu, jak je to zápěstí. Do chatu nám píše Jimmy, že si hrál i útočníka prej. Dřív. V první sezóně tak to hráli Jimmy, já jsem hrál pravý křídlo, on levý, tak to bylo možná i z té první sezóny, možná nějaký statistiky, kdy jsem tam měl nějakýho ostrostřelce, který tam lítal jak drák, ale jak říkám, moje role je teď, nevím, rok, dva úplně jako jiná, to, že něco na mě zbyde nějaký bod jako dobrý, ale v té rozehrávce já tam nehraju ten prim, já jsem tam od něčeho jiného, ale je pravda, že když jde do týho, nebo je potřeba důraz před bránou, tak zavolej mě a já přijdu. Dobře, tak za mě je to všechno. Jestli ty dogu máš ještě něco doplňujícího, nebo dáme prostor klukům se vyjádřit. Ještě já mám jenom, to už je spíš asi taková, řekněme, zajímavost, nebo aspoň pro mě to zajímá. Pechy, já vidím na soupisce tebe v tričku Pittsburgh Penguins a Jimmyho, tvýho kolegu ve obraně, vidím v tričku Philadelphia Flyers. Jak ano. Můžete spolu vůbec fungovat takhle dohromady? Je to náročný, no, pensylvánský derby. Musím říct, že to bylo náročný i s Jimmym, když jsme byli v Pensylvánii na NHL, vložně se podívat v Americe ve Philadelphii a byli jsme přímo na zápase ve Philadelphii a zrovna tam hrál Pittsburgh, takže já tam pittsburghský fanoušek mezi philadelphskýma nic moc, no. Super, tyjo, to je mega. Tak jsem trefil teďka do černého, si myslím teďka. Tak on tě už dodávají sežrat ty tučňáky, no. Buď tě miluješ, nebo nenávidíš, no, tak to je. K tomu ti ještě dodám já, jakoby jsem dostal za rozkaz od Jimmyho, že mám toho tučňáka z toho trička vycenzurovat, jo, takže. jo, takhle, ok. Takže jaká ta rivalita mezi nima asi bude těma klubama, bych řekl, no. Paní, za mě je to všechno, tak, hoši. Děkuju za rozhovor. OK, borci, díky, good luck dneska, ať vyhraje rozhodně ten lepší a věřím, že uvidíme zase výborný hokej. Díky. Mějte se, ať se daří, kluci, čau. No, tak rozhovory máme za sebou i s takovým popíchnutím v rámci týmu. A bych se pomalu podíval, jestli už máme od Jimmyho puštěný stream a máme, tak přepnul bych rovnou scénu už do zápasu, co ty na to, Dogu? Určitě můžeme, jak je libo, ty seš rejža dneska. Nezvyk, víš co, ty seš tady ten šéf TTR, ne já. No ale prosím tě. Dneska seš šéf ty, dneska je to tvůj stream, tak jedeš bomby. Já tady budu přicmrdávat jenom dneska, jak já z radosti vždycky říkám. Vejkle spíše Jaguar číšník. Guten Tag, was möchte Sie etwas zu trinken, aber etwas zu essen? Ty ve co, tohle budeš nějaký drunk stream dneska podle mě, nebo něco. Tak budeme oslavovat titul. Tak vidím, že kluci jsou už ve streamu a během toho bychom si mohli projít ještě statistiky, si tak nějak říkám a
s reálnýma obličejema kluků. Josef tam už taky dodal fotku s ovladačem a nemusíme mu ukrádat fotku z Facebooku. Takže sestava domácího Overpingu. Na levém křídle je Jurdo alias Šatan. Na centru tahoun hostujícího týmu Mr. Joker. Po pravé straně bude hrát Davos. Obranej pár ve složení Braník, Železo a Šmiďák a v bráně jistota Overpingu Hoffman. Soupiska Cost Wolves. Na centru Marou. Po křídlech bude hrát Josef a Faltix. Obrana bude na Pensivalská. Alias Takable, Jakse a Pechy a v bráně Litvínovský Gorkis. To je všechno, co se týče soupisky a můžeme si všimnout, že týmy už vyhledávají, tak věřím tomu, že brzo začne zápas. Já ještě dejte mi vědět, zda běží v pohodě zvuk, když tak potom ze hry, až budem v zápase, ať to případně se zapnu zvuk, to je moje oblíbená věc, mít vyplej zvuk na začátku streamu. A... To víš, technický peripetie prostě nás dostihnou všechny a vždycky. Nemuseli by, každopádně ještě jednou zdravím všech 38 diváků na streamu. A ještě jednou bych vás rád všechny poprosil, sdílejte tenhle ten stream, včera nás tady bylo necelých 60, na loňský finále přes 100 lidí, tak pojďme to napromovat, pojďme sdílet TTR Hockey League mezi širokou veřejnost a ukažme konkurenčním ligám, kdo je tady králem hokeje. Lidi, kamarádi, přátelé na chatu, já bych vás rád poprosil, já vidím, že Blade streamuje NHL 23 s 380 lidma, byl by totální top, kdybyste do toho chatu přišli a trošku to tam zaspamovali, hlavně jak nezapomene Blade dát Raida TTRku, protože se hraje finále ligy dneska. To byste mohli udělat, čete, je nás tady 30, když tam teďka 40 dokonce, když tam teď 40 lidí přijde k Bladeovi a trošku to tam zaspamuje, tak si myslím, že to máme jistotu a překonáme totální rekord v NHL-ku ze sledovaností, aspoň na chvíli teda. Já si myslím, že Blade nás hostoval i loňský finále, který hrála Kometa proti Cost Wolves. Je to možný. Že jsem dal raid 120 lidí. No, každopádně, týmy se furt nemůžou spojit. Tak bych si konce asi mohl dát nějaký statistický okénko. Se těším. A to statistický okénko je opět vaše divácký hlasování. Na Instagramu se hlasovalo o tom, komu víc věříte, že získá mistrovský titul. A tam v procentech Kostivěř získal 69% hlasů a Overping pouhých 31%. Co na to říkáš, Dogu, jak lidé věřejí týmům? Asi mě to nepřekvapuje úplně. Musím říct, že mě tato statistika asi úplně nepřekvapuje. Prostě Cost Wolves jsou papírovým favoritem, je to jasný. Overping, první sezóna, ale zároveň ve finále, každopádně, jak nám říkal Šmíďák, oni v podstatě nemají v úvozovkách co ztratit. Když se jim povede vyhrát, tak prostě utnou po třech vítězstvích titulů v řadě, utnou prostě tuhle sérii Cost Wolves a když prohrajou, tak prostě skončí druhý ve své první sezóně. Takže já si myslím, že pro Overping rozhodně už úspěch vůbec to, že ve finále jsou a kluci rozhodně můžou být spokojený a dobře zdravě namotivovaný do další sezóny. Já jsem druhou stranu i Overping, kde to jde s plnou hlavou a jak sami řekli, pronesl jejich patron svoji slavnou větu, hlavně se z toho neposrat. Protože jak si z Ivana Hlinky se stal poslední dobou patron Kostiřezu, tak doufám, že... Myslím, že spíš hráči tak Wolves doufají, že jim přinese štěstí v dnešních zápasech. Ale stále to hledá, stále se nedokážou týmy najít. Tak jestli máš nějaký zajímavý příběh do gusto, jak si ty hrál kariéru jako obránce? Z toho žádný zajímavý podle mě příběh nemám a kdyby jo, tak bychom ani nestihli zápas, protože to by bylo určitě dlouhý. Já bych ale ještě tady zmínil, co jsi mluvil o statistikách, tak sázky na Twitchi v chatu momentálně mluví tak, že 61% lidí vsadilo na Kostíky, že dají první gól v dnešním zápase a 39% na Overping. Celkem dohromady vidíme, že bylo 14 600 bodů vsazeno na Kostíky a 9
1200 bodů bylo vsazeno na Overping. Takže jak je ještě taková zajímavá statistika, když jsme u nich teda. Během toho vznikly ty zajímavé statistiky během sázek, které jsou velmi populární u nás na Twitchi, tak se oba dva týmy spojily. Děkujeme Zuki88 za follow. Zuki78 začal sledovat Tiemto Race. Byl jsem dokonce rychlejší než ten alert, asi bych si měl trošičku krotit. Já ho taky neslyšel ten alert ještě, ty. No, alert už ale vyskočil. Vyskočil, já ho nějak neslyšel. Jako. No jdeme do zápasu, Jaguare. Těším se na to, ještě rychle dáme grafický prominutí sestav. Rychle to připomeneme. Útok Cost Wolves, Josef, Marou, Faltix, obrana, Takabl, Axe a Peky, alias Jimmy, tam byl Takabl, Axe a v bráně Gorkis. Overping v útoku, Jurdo, Joker, Davos. V obraně, Braník, Železo a Šmíďák, Goldman, Gorkis. A dej tam zvuk už, kámo. Zvuk je za play, jinak Klemu. Zvuk je za play. Jsi to nahlas, Klemu. Dokonce tady vidím zvuk plochy, že jsem v červených číslech. Málo, píše málo. Nemáš to stažený na Twitchi, jako v tom přehrávači? Už jsem to navíc, teda uvidím, jak to dopadne. Každopádně úvodní bule bylo vozeno. A vidíme, jak třeba neúspěšná skončila offsidem. Bule blíž obranému pásmu kostiřezu, Marou proti Jokerovi. Joker úspěšnější, Šatan zvedl propuk, Davos v útočném pásmu, nahazuje do rohu. Ale tam Joker nebyl úspěšný a Marou stahuje puk za vlastní bránu. Posunul ho na Jimmyho. Jimmy drží kotouč. Vrátil ho Pechimu, ten nahazuje do útočního pásma. První kotouče byl ale bránící hráč Overpingu. Overping dostal z útočního pásma, ale neměl to dlouhého trvání a Marou zakládá proti útok. Tvrdý hit od železa, ale Marou nestává na kotouči. Marou stahuje se před bránu. Hoffman pozorný, stále Marou dorážka, Hoffman chytá. A železo vyhodil. Davos v útočném pásmu, Jakub koukne bránce a Gorky zvyráží. Šatan. Byl odzbrojen, ale Pechy špatně rozehrál. Joker napad, Pechy mu vzal kotouč, posunul to na Janošíka. Faltix. Jednou se přihlásí nahrávat na Marou, ale nepřesná nahrávka. A Šmíďák může zažít útočnou akci svého týmu. Joker vrací Železovi. Nepřesná zpětná nahrávka na Jokera a je zakázané uvolnění. Tak já musím říct, krásný hokej, nahoru a dolů jedeme. To se mi líbí. Kvůli v útočném pásmu vyhrál kostiřez. Ale střela neměla radostečnou razanci a neprošla na brankáře Hoffmana a vidím tady první přesilovou hru. Overping Thrashers, Juraj Janošík, alias Faltix, jde se mnou na 2 minuty za podražení. Jen se zeptám, do Gusma nějak synchroní? Já jsem teďka to tady ladil, myslím si, že jo, řekneme si teďka, jak se nám hodí buly a já jsem vypl prodlevu, protože jsem byl napřed asi o 4 vteřiny. Tak mi řekni, kdy se hodí buly. Tak teď jsem zase o 2 vteřiny pozadu. Tak jeď. Ne, tak. Hostiře se uvolnil a Overping musí útočnou akci založit ze středního pásma, ale dostali jsem do pásma útoku. Diego Chafes, nebo co to čte, omlouvám se zdravý slovnou zapalou. Chafes začal sledovat Tiemto Race. Ale Overping je v útočném pásmu a má tlak. Šmída na modré čáře. Šmíďák nahrává na železa, střela mimo. Davos vybojoval kotouč. A nakonec ho vzal Josef, snaží se vyvíjí spuk a to se mu povedlo, Marou. Zdržuje a vyhazuje až za branku Hoffmana. Tam se puku železo tmolali vose, ten na Jokera. Joker vrací na modrou na železa. Střela na teč, neprošla. Šatan v rohu. Konec přesilovky. Šatan. Nahrává na střed, ale myslím si, že Josef pokryl křížnou nahrávku. A máme tady přerušení, Gorkis přikrývá puk. Tak teď bychom měli být synchronní, si myslím úplně stejně. Dobře, tak si to svém dogu. Tak to vyzkoušíme, jestli to sedí. Že vhazujem po levici Gorkise. Domácí, respektive hosté vyhráli buly. Marou na Faltixe.
Jseš pozadu, Dogu, jseš pozadu. OK, tak jeď. Offside. Myslím, že jako nebyl to už tak pozadu, ale byl tak vteřina, možná dvě, vteřina až dvě, no to byly nějak. OK. Bude úspěšnější pro domácí celek a Šatan má kotouč. Vrátil Železovi a obránci Overpink zakladají útočnou akci. Precizní kombinace, přesný nahrávky a Overpink je v útočném pásmu. Šmída jako obránce nahazuje zpoza brány na Šatana. Ten to posílá na Železa. Železo si odmítl Faltixe nahození. Tyč! Dorážka, je to gol! Šmída z pozice obránce se ocitl před brankovým prostoru a dokvetl půl za bezmocního Gorkise a Overpink otvírá skóre ve 13. minutě zápasu. Krásně sehraná akce, i když já tě teď slyším přesně, když jsi řekl gol, tak padl gol, takže mi přijde, jak kdybychom synchronní byli teda, podle obrazu a zvuku, ale to ještě vychytáme. Já jsem ten gol řekl asi o opoření o vteřinu a půl na druhou s tím, jako. OK, OK. Ale viděli jsme krásnou hru teďka o Overpingu. No a já jsem vsadil 5000 na Overping, že dá první gol. A Overpink byl ten underdog, jak se říká, takže teďka jsme si určitě pár lidí docela zarobili. Gratuluju k výhře, můžeme vidět pokračující útoční snažení hráčů v černých drezech. Šmíďák ale nepřesně posouval na Jokera, dobře míří Faltix. Faltix se zbavil Šmídy, posílá na Josefa, ten si odmítl hráče, druhý o nahození. Hoffman pozorný, dorážka nepřišla a Joker má kotouč. Prošel přes dva bránící hráče kosti řezu, ale v rohu ho dostavil Martin Marou. Nepřesná rozehrávka, Šatan, Joker, sát před Gorkisem. Gorkis vyrazil, dorážka, Gorkis kryje. A teď jsme mohli určitě sledovat velký tlak Overpingu. 21. měsíc dobu, gratuluji. Děkuju moc krát. Bude v útočném pásmu Overpingu. Marou ale úspěšnější a pechy má to kouč. Josef. Neprošel přes střed, ale puk si bere Jimmy. Vrací ho Pechimu. Jánoši. Prošel mezi třema hráčema Overpingu a nakonec spadá po hráčce se Železem. A Overping může dopředu. Joker. Joker. Střela přes obránce, je to gol! Tak mám tady vedení Marou a Rudu. Krásný gol od Jokera, ale to bylo, mně přišlo, že to bylo relativně z dálky, pojďme se na to podívat. A vidíme, jak se kluci radujou, Overpink vede 2-0, takže v podstatě podobný scénář včerejšímu prvnímu zápasu v sérii. Jasně, jak říkáš, a strašně mi to připomnělo gol, který jsem inkasoval já ve finále proti Havířovu. Vůlí se dělal úplně stejnou otočku, jen to poslal Joker na jinou tyč. Uvidíme, jestli s hostující tým jde odpověď. Ale Bully byla úspěšná pro Overpink. Uvidíme, co hráči včera vymyslí. Davos. Joker. Je za bránou. Šatan. Ale Joker vyboval zpátky. Byl sražen k ledu a končí nám pomalu, ale jistě první třetina. Za stavu 0-2 pro domácí celek. Replay můžeme vidět. Hit od braníka Železo, co se rád podívám. Nekompromisně ze zadu srazil. Myslím, že Faltix se k ledu. Tenhle zákrok se dal rozhodně posoudit jako nedovolený bránění. Hell yes, Klemo, hell yes. Jsem to zrovna chtěl říct, že nejen, že se budeš platit, ale ještě si koupíš diamant omezený, jo? Vsadil jsem, dobře jsem vsadil, viděl jsem dobrý money, takže už bylo na čase, abych i já se zapojil do klubu těch nejvěrnějších, nejlepších VIP diváků tady na Twitchi Time to Race. Takže si tam jdu asi dát ten diamant, prostě no. Co se dá dělat? Ha. Tak musíš tam být, jak to zakladatel, prostě je to potřeba, se musíš umět zviditelnit. Tak je to takový selfish trošku, ale... Když jsme u Selfish, tak Jimmy Selhlasem získal titul nejlepšího obránce sezóny mimochodem. Nice. Páně, úvodní Bully druhé třetiny bylo úspěšnější pro Cost Wolves. Tady vidím, že někdo poslal bytíky.
Trošku mi to hype train překryl, takže to nevidím pořádně. Ale jako útočná akce jako Swols. Faltik za bránou. Mám se dát víc na hlas, OK, dám se víc na hlas. Jaggy. No to mi vymysleli kluci z Cost Wolves zrovna Jaggy. Yes, to je dobrý, ale Jaggy je dobrý, to se mi líbí, to zní dobře. A uvidíme Jaggy. Další vyloučení. Overpink, Thrasher si zahraje další přesilovku, útočnej foul Cost Wolves, tak a tohle to si určitě za rámeček nedaj. Šatan chtěl do útočného pásma, ale jeho kolega na druhém křídle mu vjel do pásma a způsobil tak offside. A Martin Marou, nejtrestanější hráč hostujícího celku, jde na 2 minuty za napadení. Tak od Maroula potřebujou Wolves hlavně góly, ne fauly určitě. Byl to ale za mě hit typu, který dává železo. Hráč Overpink vzal tučičku letecký den a uvidíme, jak Overpink naloží se svojí druhou přesilovkou. Joker na puku. Odmítnul si Faltice, poslal na Štana, železo na modrý, Šmíďák. Šmíďák nahazuje na teč, ale trefil Joker jenom do nohy, puk v rohu, tam se ho ujmul Šatan. Drží puk za bránu, nahrávka na modrou na železa. Teď, Gorky pozorný na kryje. Tak nádherná tu práce od Overpinku, co říkáš, Dobí? Overpink tu přesilovku hraje výborně, prostě jim to funguje od tý modrý, jim to funguje, když železo nebo Šmíďák to tam posílají. Vidíme, že z toho jsou výborné šance, je tam dobře ten útočník na screenu na tu teč, takže rozhodně velká pochvala, hrajou hezkou přesilovku. Ty jako obránce s tím máš nějakou zkušenost, jak se takovej hráč v tom screenu brání? Hele, když je ten hráč šikovnej a prostě umí to tam hrát, tak se to brání složitě. Ještě samozřejmě je celkem složitý, když ten protihráč, já nevím, má 192 cm a 105 kg, tak s takovýmhle člověkem, já si pamatuju třeba ve Varech v extralize, když jsme trénovali přesilovky oslabení a stoupl si tam přede mě třeba Venca Skuhravý nebo Kumy, Péťa Kumstát, který měl snad 2,5 m na bruslích, tak to jsou lidi a Venca Skuhravý měl zase na ledě 120 kg prostě svalová hmota a to jsou lidi, s kterým asi nebyl schopný hnout před tou bránou. A v tu chvíli musíš hodně hrát hokejku, ale je to prostě složitý. Je to o reakci, kdo tam dřív zareaguje, když ta střela letí, prostě není to nic jednoduchého z pozice obránce. Dobře, během našeho povídání o tvých zkušenostech šel Overpink na další 2 minuty, za podrážení šel Josef a Kosti Řez má 3. oslabení v zápase. Takhle se rozhodil tempa zápasu nevrátěj, Joker už je v útočném pásmu. Ale byl tvrdě slyšen na modrý, to zní na tom, že Juraj střela, gol. Než jsem chtěl říct svoji myšlenku, tak jsme viděli střelu. Ne, není to gol, můj bože. Teď si říkám, teď jsem čekal, jestli mám tak velký zpoždění, kdy padne ten gol. Ty vado. A Tome, já měřím 183 cm. To ještě vzpomněl o hitví kariéry jednoho rozhovoru, že jsi šel do Ústí hrát jako někdo doma a chránit Jardu Roubíka a říkal si, že je vyšší než ty. Je to tak, no, to bylo takový divný, no, ale tak prostě OK. Jakože vůbec tohle bylo řečený, tak to bylo takový, ono, ne že by to nebyla úplně pravda, ale zas to nebyla asi až, nebo nevím, nebylo to kladený, že jdu do Ústí prostě jenom kvůli tomu, abych chránil Jardu Roubíka prostě, no, ale bylo to tak nějakýma médiama jako podaný, no, mi přišlo. No. Já si myslím, že Jarda se ještě teď dokáže uchránit sám. Mě tak, no. Kléma píše, že má 147 cm a 90 kg. Jsou ty Asiati z Brna. Tlustý Asiati, který žerou pizzu, podle mě, no. A ne rejži. Pojďme se věnovat hře. Josef zakládá útočnou akci Cost Wolves. Posunul na druhou stranu, tam se pukuj můj pechy, nastřeluje. Hofmann vyráží lapačkou. A puk si bere Šatan. Joker, posunul na Davose, ten neprošel přes Jimmyho. A tak musí znova ze středního pásma tát útok. Šmíďák, Joker. Posunul na Šatana alias Jurda. Ten to vrací Jokerovi, spoza branky na Davose. Sražený puk mimo bránu. Šmíďák. Nepřesná střela na teč. Ale furt Joker. Nepřesná nahrávka na Davose.
Josef se dobře zakládá proti akci. Josef. Jánoší. Vrací na Jimmyho, ale zblokovaná střela. Už má zpátky Josef. Nadávo na Maroula, ten je za bránou. Poslal to na Pechyho, ale nedokázal zakončit. Tam Joker skvěle ukradl ten kotouč pro sebe. Uklidnil tu hru, dobře rozehrál. Teď je v útočném pásmu. Přišla tam dokonce střela. Byla to nebezpečná akce, ale Gorkis byl připraven a Pechy střílí. A se zblokovaná střela Jokerem. Tak Joker není patlý jenom vepředu, ale i v obraně. Zdá se mi, že Joker hraje styl a la net to net, jak se říká. A hrajou jako na jedničku. Během tohohle toho hlubšího okamžiku se můžeme podívat na první statistiky. A to konkrétně právě Pechyho, který má v playoff 5 branek. Na 4 přihrál a 4 trestné minuty. Co se týče oblíbených týmů, tak tam je Verva Litvínov a již zmíněný Pittsburgh Penguins. A na začátku třetí třetiny si zahraje Overping čtvrtou přesilovou hru zápasu. No ale víme, že Overping Jürgen Pechlund na trestní, víme, že Overping ty přesilovky má dneska výborný. Tak jsem zvědavý, jestli kluci dokážou přidat další gol. No, přesilovky hrajou výborně, ale to nevyužili. Ve druhé třetině to mají 2,2 vteřiny. Šmída to zkusilo od modrý, ale střela neprošla. Ve druhé dějství jsme gol neviděli. A režie si zase vybírá hit Martina Maroula, který tady takhle nekompromisně poslal Šmíďáka, myslím, k ledu. Hodně nevybíravej hit. Je rozhodně Overping je tím tvrdším týmem dneska zase, tak jak jsme to chtěli v podstatě, tak si myslím, že Overping nám doručuje to, co jsme si přáli. No říkám, že říkáš, že Overping je tvrdším týmem, ale na hity vede 11-7 Kostiřev. Ale co se týče střel, tak 3-9 pro domácí celek. I ta doba v útoku. 5-2 v prospěchu Overpingu. Myslím si, že zase jako první utkání, tohle utkání má pod kontrolou domácí celek. Co myslíš? Určitě, ten scénář je hodně podobný včerejšímu prvnímu zápasu. V podstatě máme to ve třetí třetině 2-0, což myslím, že ten první zápas mezi Overpingem a Coast Wolves vypadal úplně stejně. Tak se pojďme podívat na třetí dějství. Takže tak. Úvodní vůli vyhrál Coast Wolves, získali cený vteřiny z oslabení, který bude pomalu končit. Ale Joker v útočném pásmu zabránil na to přes Chatana a je to gol. Tak, na konci přesilové hry se prosazuje Jurdo, alias Miro Chatan, po nahrávce zpoza branky do slotu a tohle je pro Lumera neřešitelná střela. Takhle trestu hodně volný hráč a ještě Martin Maroul jako centr překážel Gorkusovi. Tak tady Gorkis rozhodně Maroulovi nepoděkuje. A ještě k tomu to bylo backendem z vole, což se taky hodně často nevidí. Tak. Myslím si, že i ten backend je v tom skutku nebezpečný dobu, to sám musíš vědět, že tam se hráč nepouští. A uvidíme, jestli Kostiřev najde ještě odpověď během tohohle zápasu. Martin Maroul neprošel, ale Pech nahazuje. A Hoffman kryje puk mezi betony. Kléma píše v chatu špatný zápas pro Coast Wolves. Tak nevím, jestli špatný zápas pro Coast Wolves, ale zdá se mi, že Coast Wolves nestíhají v tom prvním zápase. Ale byli už ten pásmu a Pechy má kotouč. Pohledá Jimmo, teď Šmída kryje kotouč. Ale pomohu jenom zpátky k Jimmymu. Ten na Josefa střela, je to gol! Jura Jánošik snižuje na 1-3. Sám se tady opakovaný záznam. Pořádě jsem ten gol neviděl. Vidíme, že tady Gio Jimmo Hejdak alias Jimmy. Žádná soutěž a dorážka. Hoffman neudržel kotouč ve svý výstroji a Jánošík se jako první zorientoval a dává svému šanci, jímu ještě šanci a naději. Marou. Výborný důraz to byl od Faltixe. Takhle by to mělo od kapitána vypadat.
Takže dále sledujeme aktivní napadání Coast Wolves. Pech je na kotouči. Tečovaná střela mimo bránu. Joker uklidňuje hru. Posunul náš Jurda. Ten to dal Jokerovi. Zbavuje se hráče. Střela z první od... Jeho se byla zablokovaná a Pechy jako obránce je první tužném pásmu. A hrává to. Marou. Faltix. Není to gol. Furt se hrá dva hráči. Tvrdý hit a pětiminutová přesilovka pro Coast Wolves. Tak tohle je pokažená třetí třetina od domácích. 5 minut za naražení zezadu dostává Joker. Nejproduktivnější hráč na straně Overpingu. Myslím si, že to bylo způsobený i tím, že Šmída dřív trefil Maroula a přijel tam ještě jako druhý Joker a už atakoval bez kotouče, což hodně přinutilo rozhodčího zdvihnout pravici. Maroul vyhrál buly na Janošíka. Janošík má kotouč. Zbavil se Davosa a působil robot do šáru. Josef. Vrací Jimmymu. Hledá se prostor na střelu, není kudy. Jimmy, nahazuje, teď, není to gol. Jimmy, Josef, Hoffman pozorný, dorážka, ještě druhá. Puky jde u Hoffmana, Hoffman kryje. Tak teď ten brankář podržel svůj tým. Obrovský tlak vyvinuli teďka hosté, Kostíci. A musím říct, jestli budou takhle tlačit, tak se určitě góla dočkají. Vidíme pořád jako Jimmy, posunul to na Josefa. Josef, hledá si prostor na střelu, nahrával to na Pechyho. Ten kouč přišel. Faltix. Faltix nahazuje. A obrana Overpingu pozorná. Davos vyhazuje přes všechny čáry až za bránu Gorkise. Tam si puk vzal Janošík. Projel to sám útočného pásma. Posílá to na Jimmyho. Josef. Josef si dělá prostor. Posunul to zpátky Jimmymu. Ten tuhle Josefovi, ale nepřesně Josef střílí. Tečovaná střela nad bránu. A další uvolnění se od Overpingu. Hejdak zakládá v akci poza brády a nepřesně rozehrál. A další vyhození. Gorkis to zkrazl za bránu. Hejdak opět u kotouče. Marou. Posílá to na Janošíka. Ten drží kotouč. Střílí. Martin Marou. A Hoffman byl u svý bližší tyče s betonem. Maroul prohrál v hazování, ale Šmíďák nevyvezl. Faltix. Ustal to Maroulovi, ale Železo zachytil jeho nahrávku. Železo tahá čas a vyhazuje opět přes všechny čáry. Gorkis má kotouč. Přenechává ho Jimmymu. Docnul na Maroula. Pechy. Ten má hráče v offsidu a musí počkat. Maroul v útočném pásmu. Martin Maroul dělá si prostor. Hledá kudy. Nahrává na Pechyho. Není to gol. Železo pozorný v obraně. Ale nevyhodil. Ani na podruhý. Ani Šmída dokázal vyhodit. A už je Overpink v plném počtu. Coast Wolves nevyužili pětiminutovou přesilovku. A dokonce třetí třetiny zbývá už jenom 7 minut. Hejdat. Pechy. Janoší. A Pechy zajel do offsideu. Po hitu neudržel Marol brusly před modrou čárou a hazuje se ve středním pásmu. Co na to říkáš, Dobu? No musím říct, musím pochválit Hoffmana za ten zákrok v oslabení. Tam ta střela z té otočky, tuším, že od Faltixe nebo od koho to bylo. Tak to nebylo, to není vůbec jednoduchý podle mě pro golmana. Trošku mi přijde, jak kdyby Overpink se uspokojil možná z toho výsledku a lehce povolil a těží z toho teďka jako z Wolves, i když to byla pětiminutová přesilovka na druhou stranu. A k tomu nevyužitá, což může hodně bolet. Pětiminutový přesilovce se prostě skórovat musí. A jak se říká, kdo nevyužije pětiminutovou přesilovku nebo 5-3, nezaslouží si vyhrát. Buly v útočném pásmu, ovšem vyhrál Overpink, dělal tlak a Josef přiklepl puk Gorkisovi, který kryje. Bule po Gorkisovo pravici. Levici. Asi na mém strany tím pádem, nevadí. Střela od modrý, mimo bránu, sražena. Tak teď se vazuje po Gorkisovo pravici.
Teď už tam jsme. Klema píše, že si podle něj Kostiřez prohrál titul tímhletím zápasem. To jsou hodně ostrý slova. Tak většinou ten tým, který v playoff vyhrál třetí zápas, vyhrál celou sérii, tak... Uvíme je si. Pravda, že tam se láme ten chleba prostě mezi tím... je tam prostě to jedno vítězství od titulu, když by teďka Overping vyhrál, což pro Kostiřez je samozřejmě potom těžká situace. Oni si uvědomují, že pak musí vyhrát dvakrát, což na tu psychiku není nikdy lehký. Jediný tým, který dokázal zvrátit sérii za stavu 2-1, přijde aspoň do pátého zápasu, byl Havířov, který stejně v tom pátém zápase klekl. Takže to, co se říká i v reálném hokeji, ten, kdo ovládne třetí zápas, tak vyhrává, to platí i u nás v lize. Každopádně není ještě konec. Máme 3 minuty do konce třetího utkání a vazuje se ve středním pásmu. Marou zatlačil, ale puk si bere Jurdo. Joker v útočném pásmu. Já se prostor na střelu, ale Overpink nedokázal vystřelit. Faltix. Nahrál to na Marou, ale asi se mu puk. Ale pozorný Šmíďák. Davos. A my tady 2-1. Šatan má volno. Střela není. Nějak, tak to si ukážu vůbec střílet, ale nevystřelil nakonec. A myslím si, že Kostiřez si právě zarazil šanci na vyrovnání a Juraj Januš 2 minuty. No, hodně vyloučení teda, Jaguáre, musím říct, že vidíme samý přesilovky během celého zápasu. No a tady šli 3 hráči Kostiřezu do jednoho frajera Overpingu, tak to nemohlo skončit jinak než nějakým vyloučením. Jako připomínalo akci, jako když se proti tobě rozjede ten full team s trefným najednou a pak už začne jenom uhýbej. Overpink má puk v útočném pásmu. Davos nahrává na Jokera na střed. Ten nedokázal střelit, Marou ho odstavil. Josef. Pechy. Nastřelený puk, ale zblokovaná střela. Šmíďák. Davos. Sám proti Jimmymu. Nedokázal zakončit, Jimmy ubránil. Jimmy. Kostvost to zkoušej ve 4 ještě zdramatizovat zápas, ale Šmíďák zase pozorný v obraně. Smůla železa. Davos. Joker. Dělá otočku. Nahrávka je ten 4-1, Miro Šatan. Krásná akce, neuvěřitelná akce od Overpingu a tyhle, teďka Overping nasadil tu třešničku na ten dort a vyšperkovali tohle utkání krásnou akcí 10 vteřin nebo 11 vteřin do konce zápasu. To bylo nádherný. Tam to Joker výborně rozdal Šatanovi. A jak píše Caby, poslední hřebíček do rakve v tomhletom utkání. A tom píše poblejte je. Taky zajímavá varianta. Já bych to napadlo. To jsem si vzpomněl na sraz v Brně, ale někdy bych to spíš CCR Kabadaj. Kaby. No a podívej se na to, Jaguáre. Takže první zápas dnešního dne, kdy se hraje do rozhodnutí série finálový, hraje se o titul. Přátelé, dneska budeme vědět vítěze 4. ročníku TTR Hockey League, tak první zápas nám vyhrává na domácí půdě Overpink Thrashers v ESHL aréně v Brně. Rozhodně se Overpink ujmul důležitého matchboardu v sérii a na obhajcích titulů ikon bude, aby prokázali svoje zkušenosti a poslali to utkání sérii do 5. zápasu a dali se ještě ten zápas na domácím ledě. Každopádně myslím si, že v tomhletom utkání byl Overpink lepší a zaslouženě vyhrál. Proti tomu nemůžeme říct nic, i když se Kostvols sbírali k odporu na začátku třetí třetiny, tak odnák je polovi třetiny byl zase na koni Overpink. Já si ale myslím, že Vlci předvedou ve druhém zápase teďka úplně jinou hru a že dokážou ještě tu sérii vyrovnat na 2 a půjdeme potom do pátého zápasu. A Šilky má Kléma trefnou poznámku v chatu, Kostiřez neměl ani šanci dostat do zápasu, jelikož byli strašně moc vylučovaní.
Ale co se týče jako střel, tak to Vlci hodně zdramatizovali. Na konci druhé třetiny měli 4 střely, Overpink 10. A po třetí třetině to bylo 10-12 pro Overpink jenom, takže je vidět, že Kost Wolf zvedá formu. A Peacock píše do chatu kosti dřes. Peacock, ještě furt nějaká rivalita ze serii zobíků, nebo to píše z tího účtu Focus? Máme na streamu 53 diváků, nebo 55 diváků právě teď, tak děkujeme moc všem, že jste dorazili, dámy a pánové. Jsou to neuvěřitelné čísla na to finále. Jsem strašně rád, že TTR Hockey League má takovou popularitu mezi lidma a doufám, že od další sezóny to bude ještě čím dál víc a víc lepší. A Navi si pořídil VIP diváka, děkujeme. Ale velká gratulace, Navi. Tak ve stejný den jsme si to dneska tady zandali, já jsem taky dneska pořídil Diamond, tak ti to tam jdu hned hodit. To je snad nějaká kooperace z toho západu. Dneska no, to si necháme pro sebe už. Dneska dogu, jaká mise? Náhodou jsem nebyl, ale... Náhodou jsem nebyl, ale trošku jako chápu vaše pochyby tady. Sice je na východní zápasy Sokolova, ty jsi s ním spojován dost výrazně z kariéře, tak asi si proklepnu vaše čety. Jak máš ten nick? Podtržítko na vy z e. Podtržítko OOO. Podtržítko OOO. VIP divák. Přátelé, zbývá 29 míst pro Diamant. Pouhých 29 míst. No a máme tady čas, než se oba dva týmy znovu spojí, tak se můžeme podívat na statistiky Petra Šmídy a Jaša Šmíďáka, který před začátkem finálové série měl 0 branek, ale neuvěřitelných 15 asistencí, což myslím, že na Beka jsou úctihodné čísla. A taky pouhých 6 trestních minut a Šmíďák fandí Bostonu v NHL. Boston v pohodě za mě, Boston dobrý. Koho máš ty dogu v NHL, ať taky máme nějaký zajímavosti? Hele, já bych řekl, úplně to není jako tak, že bych měl jeden tým, který mu fandí, že bych byl nějaký zařezaný fanoušek, ale prostě historicky týmy, kterými byly sympatický svojí hrou, tak je Boston, třeba je Chicago, Pittsburgh, Philadelphia, San Jose, Rangers, prostě nemůžu říct jeden nebo dva týmy, teďka nemám to tak, fandím tomu sportu, fandím NHL a mám tam víc oblíbených týmů, musím říct. Dobře, kam prácnu i sám sebe, když řeknu tým, že mám vlastně na zdi pověšený dres Mitche Marnera. Úplně se sám podívám jednou ještě do Kanady, byl jsem na utkání Winnipegu osobně, ale tam bohužel Toronto nebylo. Každopádně vidíme, že... Ale fandíš jako spíš Marnerovi, nebo protože já jsem třeba, můj takový hokejový vzor byl Jerome Iginla a nikdy, ale jako Calgary jsem v podstatě nějak extra nefandil, jakoby. Takže ty fandíš Marnerovi a Torontu, anebo fandíš Marnerovi? Marnerovi i Torontu. OK, OK. Kuby, ty kanadský týmy jsou prostě v mém srdíčku, no, co se týče NHL. Já to řeknu úplně jednoduše. Pro mě v NHL platí, ať to vyhraje kdokoliv jiný americký tým. Což tak se bohužel... jsem na tím nikdy nesmýšlel teda. Mě spíš zase jsem si říkal podle toho, jakou hraje ten tým třeba hru nebo něco a i historicky třeba kdo v tom týmu hrál za moje oblíbený hráči třeba v Chicagu Bob Probert, legendární bitkař. Měl jsem předplacený pro hokej časopis dlouhý roky, takže jsem měl o NHL velký přehled, teď už ho takový nemám určitě. Třeba jako napsal kurz zajímavou informaci do chatu a to, že Marner má hezkou mámu. Vojto, co o tobě nevíme? Každopádně... Jak vás streamuje na stroji, Píkoko?
Píkoko psala, že tam píšeš na stroji někde. Já si jdu tady před kamerou. Každopádně máme tady úvodní bully čtvrtýho zápasu. Bully vyhráli hráči overpingu a takhle k útočným snažení. Mr. Joker, šatán, už je v útočném pásmu. Na modrý si vzal tu železo, ale zblokovaná střela a dopředu může Marou. Marou snažil se prohodit si železa, ale ten se ho pohlídal tak nedovolený zákrokem. A první přesilovka, braník železo. Nedovolené bránění, 2 minuty. Tak co dogu, využije Kostwolf přesilovku nebo ne? Já si myslím, že Kostwolf využije přesilovku. Protože já si myslím, že Kostwolf budou na koni tenhle zápas. Moje predikce. Nevím, Marou ale prohrál v hazování a jako první z přesilovce vidíme uvolnění od overpingu. Hejdak z poza branky to posunul na Josefa, ten na Maroula, ten Jánošíka, ten drží kotouč. Martin Marou, ači si do středu, ale Joker mu sebral kotouč. Ale nedokázal vyhodit Josef a znova Joker na kotouči. Ale výborný forechecking, Pechy střílí a Hoffman kryje. A jen ještě dobu mám tady zprávu, že Majer má diamant. Ještě Majer má dokonce taky diamant, jo? Přesně tak. Kde to vidím? Teď má to tam Sabi, Kléma i Peacock. Ve Faltix v útočném pásmu a Marou bere z poslední blízkosti, nepřekonal Hoffmana. Já vůbec Majera nikde nevidím, že si vyzvedl diamant. Ej, vidím, musel jsem vyskrolovat dost nahoru. OK, tak velká gratulka Majerovi, kámo, jdu ti to tam hned nabombit. Ještě se drží v útočném pásmu. Faltix. Přišel kotouč, Jánošík. Faltix názvuje, dorážka Pechyho, Hoffman pozorný. Marol má kotouč. Overping už v plném počtu. Marol byl odstaven v rohu, ale Faltix byl pro odražený kotouč. Nahrává na střed, pozorný Hoffman. Josef. Železo, ale už si bere kotouč a uklidňuje situaci. Posunul až na Davosa na tučnou modrou. Jde nahrávat na Jokera, ten střílí. A Gorky schytá. Rychlý protiútok overpingu. Zničil, když ho hrozili po přesilovce. A vidíme, že železo zranil Maroula. Tak bitku nevidíme, ale zranění ano dogu. Co to znamená teďka, když je Maroul zraněný? Bude pomaleji bruslit a bude mít snížení statistiky, takže nebude mít třeba hodnocení 88 ve hře, ale jenom 60. Takže bude do konce zápasu už? 5 minut herních. Jo, herních 5 minut. Dopádně jako zvol se slučního pásma. Za brankou leží Josef a tak nemohl hrát. Díky tomu overping získal kotouč a Šmídák už má je v tučném pásmu, ale nepřesná přihrávka. Jimmy. Posun to na Pechlu, tam mezi nohama nahrávka. Marou. Drží kotouč, když zraněný. Šmída nevyhodil. Sabi píše, že je to likvidační zákroky, že to není hokej, dobu. Co si o to myslíš? To je playoff, to je Hockey League, Sabi. To je její hokej z jiného vesmíru. Máme tady gol? Rozhodčí rozpažuje. A jako dokud se ptám, a rozhodčí rozpažuje nebo upažuje? Rozpažuje. Protože když budu citovat jednoho rozhodčího, který si dost dobře znáš, Míru Petru Žálka, tak mi říkal, že rozhodčí upažuje. Rozpažuje. Upažíš, když dáš ruce k tělu, ne? Nebo ne? Já nevím, ty. Já vám říkám, co říkal Míra Petru Žálek. Každopádně gol neplatí a hraje se dál za stavu 0-0. V útočným pásmu Joker. Posunul to na železa. Ten od modrý střílí. Joker tečoval. Dorážka se dostal McDavos. Gorky vykopl kotou. Za brankou se ho vzal Josef. Posunul to na Faltixe. Ten na Maroula. Vrací Faltixovi. Střela. Zblokovaná. Železo ale nevyhodila. Faltix má znovu kotouč. Josef střílí. Šmíďák zblokoval jeho střelu. Na modrý si vzal Josef. Jimmy Puk vyvezl ho z pásma a následně ho hráči Kostvo ztratili. Ale nepřesná rozehrávka overpingu zavinila to, že si dopředu můžou Kosvos. Proti kose Jimmy nahazuje. První upokuje Davos. Byl tvrdě atakován.
Puk se brání, že železo. Zdržuje trošku hru, stahuje puk za bránu, funko na Šmíďáka. Šmíďák, Joker, prošel kolem Faltixe, Jurdo v útočném pásmu. Křížná nahrávka a McDavis byl pokrytej, Gorky skryje. Tak ale docela musím říct, že Wolves si to dobře pokryvají, ty šance. Určitě to kryjou hodně dobře, ale teď jsme viděli hokej nahoru dolů. Hodně nepřesností a to je to, co chceme vidět. Rozhodující zápas to je. A Cosvolves to nechtějí dát overpinku zadarmo. Jimmy zakládá útok. Už je v útočném pásmu, nahazuje na Hoffmana. Minul bránu ale. Šmída za bránou. Snula Jokera, ten na Šatana. Šatan zavezl do útočního pásma, vrací Jokerovi. Ten dostal hit, ale poslal jenom Šatanovi. Slo to na modlou na Šmíďáka. Šmíďák stále drží kotouč. Petr Šmída. Ustál hit, nahrávka na střed, Joker. A od střelu z otočky backendem si Gorky spokryl. Píkoko PSK má jednoznačnou výhodu. Není to určitě stejný. Ty vado, no i rešili včera. No, chtěl jsem to nakousnout, to téma, stejně jak Píkok. No. Nepřestal rozehrávka Jimmyho, Joker. Nedokázal zakončit. To poslal zpátky puk Jurda. Střelu bezprostřední blízkosti kryje brankář Gorkis. Ne, střelu bezprostřední branky kryje Gorkis. Ale Gorkis, musím říct, podává velmi soustředěný kvalitní výkon. Můžou se rozhodně hráči Wolves opřít o jeho výkon. Ne, je velmi dobře pozičně Gorkis. I ty prostě teče má tam dobře pokrytý. A když fuka veše na stream, tak i Jimmy je teď zraněný. Tak hodně likvidační hokej od overpingu. Marou nahazoval na Gorkise, ano, Marou nahazoval na Gorkise, kdyby se to nevěděli. Gorkise v obou brankách, ale nebyl to gol. A to mé je, PSK má brutální výhodu. Já jsem si chtěl rýpnout, že PS není výhoda, to je nemoc, ale nebudu mi rozpovat žádný války. Vůli... To bylo vtipný, kamaráde. Vůli v útočném pásmu vyhrál Cosvolves, ale ztratili kotouč. Ale gol neuvidíme. Nejspíš už dokonce třetiny. Nebo že by? Ne. Pokryt brankou Cosvolves byl pokryt a máme tady konec první periody dogu. Jak hodnotí první třetinu? Tak opět jsme viděli zase nějaký vyloučení, což jsem myslel, že tenhle druhý zápas to bude trošku opatrnější. Viděli jsme neuznaný gol taky od Wolves. Každopádně furt věřím tomu, že Wolves dokážou tenhle zápas urvat. Nenechají se porazit v tom čtvrtém zápase finálové série playoff. Úplně to velmi vyrovnaný, jak můžeme vidět dle statistik. Oba dva týmy mají jenom 7 sekund rozdílu doby v útočném pásmu. Kosti rozvede 6-4 na střely, ale ty osobní souboje, 3 let pro Overpink, vidět, že Overpink se vrátil k jistí hodně tvrdý hře. A ještě bych rád poděkoval Matsa Spirimu za follow, děkujeme, vítej mezi námi, snad si finále užíváš. Rozhodčí se jmenuje Sony ve hře, podle mě, křesným jménem. Úvodní buly druhý třetiny vyhráli hráči Kostiřezu, jsou už v pěšném pásmu, ale Faltix neudržel kotouč a Joker může dopředu. Posunul na Davose. Davos vrací Jokerovi, ten nevystřelil, ale má furt kotouč. Joker nahazuje. Jimmy ale pozorně i na hození, dopředu už míří Cosvolves. Marou, kryje si kotouč. Stále Martin Marou. Zblokovaná střela a Šmíďák protiútok. Joker, 3-2. Nepřesná rozehrávka, ale Overpink už kotouč. Davos, Šatan. Šla to na modrou, ale nepřesně. Za spruchem sprintuje Šmíďák a Faltix. Šmíďák byl rychlejší a můžu opět hráč Overpinku dopředu. Ale další nepřesná nahrávka. Jánošík posunul na Jimmyho. Marou. Josef. V útočném pásmu, ale mezi třema neprošel. Davos si vzal kotouč. Marou vyboval zpátky. Marte Marou střílí z příklepu mimo bránu. Nahození a zase tečovaná střela mimo bránu. Marte Marou před bránu posílá kotouč. Marou doráží, stále Marou. Není to gol. Marou dává na Josefa, zblokovaná předávka železem.
výborný obranný zákrok. Jinak Tomáš Šmirga, to nevní, že PS Magiru, to si děláme jenom srandu teďko, jo? To není žádný nic reálního, to jenom teď děláme mělou hecovačku. Jo, Tomáši, to je trošku trolling, protože včera tady tohle téma bylo právě a docela jsme s tomu zasmáli, jak někdo psal, že PSko má úplně brutální výhodu prostě a někdo psal, že vůbec ne a že to dřív mělo, pak že teď už že to nemá prostě a tak, takže to jsme tak trošku trolili. Je to samozřejmě úplně stejný, PSko žádnou výhodu nemá. Je to vyrovnaná hra prostě a tohle to bylo jenom je to troll tak. Nás a od chatu. Dopádně hra se posunula, byl tu trošku mrtvej úsek, musím říct. Ale hra se přesouvá nahoru a dolů, tenhle hokej se prostě musí líbit, žádný tým nechce užívat chybu, ale prostě útočí se, nehraje ani jeden tým z Zandjoura, to se mi líbí, co tobě dobí. Tak je to playoff hokej, tady by se Zandjour hrát určitě neměl, tady prostě by to mělo být o tom obrovská příležitost teďka na straně domácích, tady by to mělo být o tom vytvářet ten tlak, nutit soupeře, udělat tu chybu, chtít hrát na puku, chtít tvořit hru, mít to pod kontrolou, hrát tvrdě, důrazně, to je prostě tohle playoff hokej. Tam žádnej Zandjour by neměl fungovat vůbec. Viděl se, můžeme podívat, jak se připravuje pomalu na stadionu v Brně Stanleyův pohár. Renier 14 začal sledovat Tájem to Race. A Renierko má znovu follow, nedávalo na hru minulej týden. No Renier to dává follow, unfollow. Podle mě, když skončí stream, tak dá unfollow. Když přijde na stream, tak dá follow. Renku, ty chceš být slavnej? Rentiere, co nám na to řekneš? Hlavně neříkej, jestli zapomněl heslo k tomu minulýmu účtu, že máš nový účet. To říkají všichni vždycky totiž. To by bylo vtipný. Každopádně zase jako nepřesná rozehrávka Cosvolves, která způsobila icing a vhazování po pravici Gorkise. Marou úspěšnější, pechy za brankou. Takže vypnul na Josefa. A offside přerušuje útočnou akci Cosvolves. A Reiniera na to píše, že to je jenom kulturní vložka. Dobrý kulturní okénko, Rentiere. A Grizzlyček, Reinierko. První člověk, který dostal ban za to, že dal follow. Bude ve středním pásmu. A to Marlon opět buďte slyší. Jsou to na Jimmyho. Jimmy nahazuje do učního pásma, ale puk se odrazil k železu. Železo pusnul na Šmíďáka. Šmíďák na Jokera. Nebyl atakován, ale stihl puk poslat dál. Na podruhý už ne a Faltix zmíří dopředu. Josef. Tvrdě atakován, ale Faltix má furt kotouč. Na hrách před branku. Josef doráží. Hoffman skutá. A protiútok. Joker. 3-2. Nahrávka z příklepu a pozorný Gorkis. Martin Marou. Pechy. Hejdák. Nahazuje na Hoffmana. Dorážka Maroula mimo bránu. Železo vybojoval kotouč, ale jenom na chvíli. A nakonec ne, Joker si ho vzal. McDavos. Mr. Joker neprošel před bránící hráček Cosvolves. Máme tady čas na poslední akci. Josef. Pechy nahazuje a Hoffman vytasil parádní záchod pačkou závěru. Druhý třetiny. A zatím jsme gól neviděli do gůl. Za mě relativně dost překvapivý, protože musím říct, že v takovémhle zápase playoff, ale jo, stává se to, že góly nepadají, že ta hra je tak vyrovnaná, ty týmy se mají tak načtený, gólmani podávají neskutečný výkony, prostě všechno obou dvou týmů sedí tak, jak má a pak se může stát to, že ty góly prostě nepadají, ale musím říct, upřímně čekal jsem, že Wolves po druhé třetině už tam nějaký ten gól na kontě mít bude. Taky jsem to upřímně čekal, ale Cosvolves prostě má víc tý ze hry, je to i statistikama vidět. Ale konečně opět do chatu, Brody, tohle to už je druhá hra, Overpink teďkon hraje o výhru už, vyhráli to první utkání. A Pegu píše, že pohár bude přidávat Durmova batka.
A ještě děkujeme, že Kurt dal gift Ourimu. Gift sub, děkujem. Tak to zůstává v týmu Prohibice tohleto. Každopádně začala nám třetí třetina. A můžeme sledovat, že kon může dopředu Cost Wolves. Hej, tak na Krutouči nahazoval, ale zblokovaná slidem v bránících hráčů a Joker útočí. Rychlý útok. Joker střílí sám, Gorkis pozorný, tak teď kon Gorkis podržel svůj tým. A Kléma píše, že dá gol Joker. Souhlasíš s Klémou? Určitě nesouhlasím s Klémou. Myslím si, že dá gol a Faltix. Marol Josef. A Gorkis vyrazil nad. Tak teď nebyl blízku golu Faltix, ale Josef, ale domácí brankář drží svůj tým. Zatím 100% výkon. Bule v útočném pásmu. Cost Wolves. Úspěšnější byl domácí celek, puk mají za brankou, Želez odsunul na Šmíďáka. Šmíďák drží kotouč, odsunul okaz na Davosu, ten to vrací Šmíďákovi. Davos už v útočném pásmu, nahrává to na Železa, ten ale přišel o kotouč. Myslím, že k Šatanovi, Joker. A Jimmy uklidňuje hru. Josef. Vrací na Jimmyho, ten nahazuje na Hoffmana, ale tam nebyl nikdo na dorážku, ani na teč. A tak Šmíďák si bez problémů vzal kotouč. Ale nepřesná rozehrávka Jokera. Zachytil jí Marol, dal to Jimmymu. Teď má zpátky Marol kotouč. Faltix. Jak se zeptám, dokud je to jenom u mě, nebo to se ten střičkom trošičku posekává? Jo, trošku se mi to taky hryzalo, no. Nopádně, je řešku technický problémy. Kozmo se snaží dát gol. Jimmy, posunul to na Faltixe, puk má Marol. Ten to vrací Jimmymu, nahazuje na Hoffmana opět, ten to vykopává do rohu, tam je první Josef, nahození od Techyho, Marou, je to gol! Martin Marou z dorážky, otevírá skóre. Tak naplnil se moje slova, sice jsem netrefil Faltixe, ten ani neasistoval, bohužel u tohohle gólu. Marou to tam krásně, Marou se krásně zorientoval, prostě přečet ten odraz toho kotouče a výborně dorážel. Úžasný orientování před brankovým prostoru. Tam za mě byl Marou trestu hodně volné dobu. To prostě si musí obránci overpingu pohlídat. Když se to před tím, tak nechápu, proč to tyko nedali. A Kozvo zase v útočném pásmu. Jánošík. Nepřišla nahrávka na střed a dopředu může Davos. Pozdržel hru. Musnul na Jurda. Jurdo neprošel přes Jimmyho a overping musí znovu z obraného pásma. Železo. Jurdo. Přešel přes Jimmyho, ale nepřesná nahrávka. Martin Marol to byl pozorný i v obraně. A má puk za vlastní bránou. Marou. Posunul to na Jimmyho, ten na Faltixe, ale nedokázal to zpracovat. Puk mu utekl a Overpink má další šanci. Tak ne, na modrý čáře, perfektně obrana. Kozvos, ale jako Joker. Jimmy, perfektní blok. Železo, byl vyhrán z útočního pásma. Tak teď měl Overpink šanci srovnat dogu, ale já jsem se přes tu modrou čáru, šance tam byly, ale něco tomu chybělo, co myslíš? No tak, chyběl tomu hlavně gol, to je jasný. Rozhodně, ale oba dva týmy předvádějí výborný výkon, je to hokej zase nahoru a dolů. V závěru zápasu se nám ten hokej vždycky hodně zrychluje, začne se rychle přistupovat, rychle dávat kotouč od hole, napadat, je to agresivnější. Tady si Kostiře zde, ale proto, aby prodloužil tuto sérii. Uvidíme, teď to opadne. Overping možná řečnou akce, nepovedlo se. To přijdu míří Jánošík alias Faltix. Nahrával to nasled na Maroula, ale Železo dostavil nahrávku a míří dopředu Šmíďa. Další nepřestala nahrávka a Faltix zachytil. To přijdu na Martina Maroula. Ten drží kotouč. Tyčka zvoní, střele z nulového úhlu. To by byl hodně kuriózní gol, ale na druhé straně 3-2. A výborně Jimmy zachytil nahrávku po overpingu a nedovolil jim vyrovnat. Hra ve středním pásmu, Techy vrací Jimmymu. Jimmy drží čas, Josef, osmutá Maroula, je to 1v1 s Železem. Nahrávka na Josefa nepřesná. A Joker míří dopředu. 45 vteřin do konce utkání, ale zase perfektní obraná práce Cost Wolves. Vůk je na modrý čáře, už je venku a Marol míří zase dopředu. Martin Marou, 2-2 akce.
chtěl požet puk v rohu, ale železo byl proti, dal mu tvrdý bodyček, Šatan útočí. Dejvo, střela, tečovaná, Gorkis pozorný. Josef má puk. Pechy. Jsou to na Jimmyho. Ten fala na Marulu a dva na jednoho. Josef. Ne, tak to Faltix. Blokovaná nahrávka. Marte Marul má kotouč. Jeden a tři do konce. Byl před míří Jurdo. Jurdo v ličném pásmu, ale než hrál. A puk už je ve středním pásmu. Jsou můj Martin Marul. Střela je to ještě do závěru 2-0. Martin Marul peče tím se čtvrtýho zápasu. Tak tohle byla nádherná pečeť od Marou a druhý gol v zápase. Tohle byl výborný závěr a tohle si myslím, že kluky z Coast Wolves hodně psychicky podpoří do dalšího utkání, do toho rozhodujícího utkání. Tak, už on bude ve středním pásmu a konec čtvrtého utkání. Máme tady ta dobu vyrovnáno a stěhujeme se do Litvínova. Tak si balíme tašky a jdeme spion Ivana Hlinky. Výborná práce od šampionů, prostě tady vidíme, to je, co jsem zmiňoval už ve včerejším streamu. Coast Wolves prostě je tým, který dokáže i ve chvílích, kdy jim to nejde, kdy prostě nemají ten shape, nelepí jim to, jak by si potřebovali, nechodí jim nahrávky, prostě individuálně se nedokážou prosadit, tak i tak sobě dokážou vždycky někde vykopat tu jiskru, zabrat a prostě udělat všechno pro to, aby střelili gól, popřípadě vyhráli zápas. A já jsem znal zase na Gorkise, který má druhou nulu ze 4 zápasů ve finálové sérii, konkrétně jeho třetí nula v playoff. Tak rozhodně gólman Gorkis středem pozornosti pro skauty NHL se dá říct. No, myslím si, že si Kostíci budou chtít rozhodně Gorkise udržet do dalších sezon. Je to borec, o jehož výkon se můžou opřít. Říkám, já strašně dostávám tohleto playoff od Gorkise sežrat vlastní slova. Když jsem říkal, že bude nejslabším článkem Coast Wolves, takže... Cítím se trošičku trapně, no. Co si budem. Marou 2+0, 2-0, výhra, stejná výhra, jakožto, jako měl... Kostíci tak vlastně vyhráli, ne. 0-5 vyhráli Kostíci zápas. 0-5, Overping hrál 2-0, první zápas. Přesně tak. A zpřívám dobře, tohle to je ze 4 zápasů, třetí výsledek 0-2. Takže první zápas vyhrál Overping 2-0, pak prohráli 5-0. Potom vyhrál bylo vlastně 3-0, pardon, omlouvám se. Ten třetí zápas skončil 3-0. Každopádně viděli jsme dobrý kvalitní utkání, no a přátelé, celkový finále letošního ročníku TTR Hockey League je právě před náma, protože jdeme do rozhodujícího zápasu. Já jsem osobně zvědavý, jak to dopadne, Dogu. Jelikož nějak mi kluci dali naději, že by to mohlo být zajímavý utkání, to pátý. A tipuju si prodloužení, co myslíš? Typuješ prodloužení? Já si myslím, že vyhraje Coast Wolves 3-1. 3-1, jo. V tomto zápase. Zapojíme i chat. Čete, co myslíte? Kolik skončí tohleto utkání mimo sázku? A přesný výsledek od vás chci v tom chatu vidět. Každopádně ještě jenom vás trošku nalákám. Po skončení tohoto utkání máme od Šmíďáka pro vás připravený do streamu jedno překvapení, který je v podobě, no se nebudu to procesovat, nechám to jako překvapení. Pane Šmíďák nám dal takový zvláštní podklady. Já tady sleduju ty sázky, co se tam děje, zatím teda Kostíci totálně válcujou na první gol. Já se jdu ty přesné výsledky, 4-2 pro Kostiřez, 4-0 pro Overping, 4-1 pro Kostiřez, 5-1 pro Kostiřez, 2-1 pro Kostiřez a 4-2 pro Overping, zatím máme sázky v chatu mimo ty body. Tak jsem zvědavý, jestli někdo se trefí do přesného výsledku. Jakon Tomáš Mirga 3-1 pro Overping,
Tak, někdo tady má schodu s tvým výsledkem, mám pro opačný tým. A tak vidíme... vypadá to, akorát Peacock fandí nebo typuje Kost, jinak většina z vás typuje Overpink, takže necháme se překvapit, jak to dopadne, ale já si myslím, že ten závěr, tak jak by měla reálně fungovat psychika hráče v hokeji, tak si myslím, že tenhle závěr teďka Wolves nakopl k tomu, aby byli schopní Overpink porazit v tomhle rozhodujícím zápase. No já se nechám překvapit, já upřímně mám tip, že to bude 0-0 po 60 minutách. A přepnu vás zpátky na velkou obrazovku, jelikož už se našli. A připomeneme si ještě pojď se tu soupisky, kdybyste náhodou zapomněli, kdože jsou vlastně aktéři dnešního utkání. V pátý utkání a domácí Kost Wolves má útok ve složení Josef, Marter Marou a Faltix. Co se týče obraných řad. Taka Blackse 5 alias Jimmy alias Hejdak. A na druhé straně, na pravé obraně hraje Pechy 86 s tučňákem na břiše. V bráně Gorkis. Co se týče sestavy teďkon hostujícího Overpingu. Našem golmanem Hoffman. Obraný řady jsou Železo a Šmíďák. Útok Jurdo, Joker a McDavos. A my už pomalu vidíme pohled do litvínovské arény. A já se těším na strhující závěr, který sleduje společně s námi 56 diváků. Tak já doufám, že během rozhodujícího zápasu by mohl ten Blade dát ještě toho rejdíka, to by bylo totálně super. A Tom píše, jo, bude to 0-0 a bude 5 prodloužení do chatu. No, tak kdyby bylo něco takovýhle, bylo by jaký hodně zajímavý samozřejmě, taky bych bral. A potom řekla ta poznámka od Klémy a dohrajeme to zítra. Dopádně první akci utkání měl Overpink. A mezi tím potržítko Hyde poslal 106 bytíčků. A mezi tím ještě Kurde Hyde poslal 106 bytíčků. Děkujeme a první gol Marten Marou. Výborná práce teďka od Marou a zkusil to z rohu, prostě poslal do té brány, kde byl nějaký takový zvláštní chumel. Nebo tam dokonce jeden z obránců Overpingu narazil do golmana. Myslím si, že to byl dokonce snad i vlastní gol jednoho z bránících hráčů. Je to dost možný. Počkej, jsem neviděl z toho opakovaného záznamu a nechci vám být do streamu lhát ani tobě dobu. Každopádně domácí Kozvol se ujímají vedení hnedka v druhý minutě utkání a můj tip 0-0 nevíde. Uvidíme, jak to odpověj hráči Overpingu. Šatan v ušném pásmu. Posunu to na Jokera, ten na modrou na železa. Střel modrý mimo. Železo má zpátky kotouč. Ale přichází o něj. A Pechy uklidňuje hru. Pechy. Stále drží kotouč, jako kdyby se snažil zdržovat čas. Juraj Janošík se mu najel, Marou má kotouč. Janošík střela z velkého úlu a Hoffman chytá. Tak. Rozhodně to bude v tomhle zápase jaký o golmanech. Golmani teďka musí držet. Rozhodně, prostě hodně. Ten tým, ty kluky vepředu srazí to, když gólman dostane nějaký špatný gól. To nikdy nepomáhá pro ten výkon. A zde jenom pro připomenutí jsem tady dal, ještě se styku predikcí diváků, kteří jak typovali, jak dopadne tohleto finále a zatím je šťastnějších těch 69%, který vsadili na Instagramu na výhru teďkon domácího Litvínova. A vidíme, že Marten Marou se pustil za minulý zápas a zranil Jokera. To je výrazná ztráta pro Overpink na 5 minut. Zopádně bude v útočném pásmu hostujícího celku. Bude úspěšnější pro Maroula. Tu si vzal Jimmy. Josef. Neprošel přes napadajícího hráče a Maroul má kotouč. Marou, ale nemá kudy přes bránicí pětici na modrý čáře, aby předu už je Overpink. Šmíďák má puk na modrý, Šatan, tyčka. Ale dopředu zase míří domácí celek. Marten Marou naháze přes střed. Šmíďák má održený kotouč. Josef. Třela odbaví od Pechy, otečovaná. A Hoffman pozorný. Velmi dobře sehraný od litvínovských Kost Wolves.
Páně, v užím pásmu žila se hráči Overpinku. Mr. Joker nahrávka, perfektní Hoffman a posunutá brána. Ta perfektní Hoffman, perfektní Gorkis. Tak Gorkis teďka si prostě počkal na tu nahrávku, krásný rychlej přesun a výborný zákrok. Gorkis podržel svůj tým. Ale zjistil jako jeden jasný problém, jak jsou dobu byli hráči Overpinku v černém, když je to kostiřez, tak si platu golmany. To vychytáš do konce zápasu, když bude 5 prodloužení. Dobře, Joker, střela, je to gol. Máme vyrovnáno. Teď jsem se zvrátil do komentáře, tak Joker vyrovnal na 1-1 přesnou střelou na bližší tyč. Gorkis byl úplně mimo pozici a máme vyrovnáno. Tak tady Joker sledoval ten pohyb Gorkise a Gorkis prostě se nějakým způsobem nepřesunul, nechal mu tam to místo, byl hodně zajetej taky na můj vkus. Takže máme srovnáno na 1-1. Skórovali, dá se říct, nejlepší hráči obou týmů. Na straně Wolves Marowl, na straně Overpingu to byl samozřejmě Joker. Jak říkáš, nejproduktivnější hráči základních částí svých týmů dávali gól a teď on mohl Marowl šát druhej, ale Hoffman mu to překazil pozorným zákrokem. Sklapl betony včas. Jsem zvědavý, jestli uvidíme bitku aspoň v posledním zápase sezóny. Tak doufám, že to Šmíďák někoho vyzval a Marowl mu to přijme. Marowl ne, to měl mít Jimmy, kdo se proti němu měl jít na bitku. Jimmy Maku to nahazuje, Marowl nohou stečoval mimo bránu. Josef, Jimmy, Pechy, tečovaná střela, Gorkis pozorný. Faltix nedokázal puk zvednout a se střelou po ledě neměl Hoffman v sebe menší problém. A tato včelička z Overpingu zase drží svůj tým. Vidíme i nějaký žlutý drezy v hledišti, jich tam teda pomálu, ale vidíme, že diváci Overpingu dorazili až z Brna sem do Litvínova, aby podpořit svůj tým. Už je třeba podpora, je to finále a fanoušci si tohleto nemůžou nechat ujít. A když se ještě retrospektivně vrátím k druhému utkání dnešního streamu, tak já jako fanoušek Toronto jsem v tom skandování fanoušku slyšel go Leafs go, takže cítím se by dopadl dost podstěn. Každopádně ale docela by mě zajímalo, kdyby se vrátila Kometa zpátky do ligy, tak by mě docela zajímalo Overping Thrashers a Kometa Brno, to by bylo derby si myslím. To by bylo brněnský derby. A co mám třeba dogu, co mi někteří dogy, ano, co mi někteří dogové říkají, co mi někteří lidi říkají, tak zvyklé ma popírá, ale někteří bývalí hráči Komety mi říkají, že Kometa by měla do příštího ročníku NHL opět vzniknout. Takže to těmto Kometa v této lize má, že účast, neúčast, účast, neúčast. Takže by to znova střídali a přihlásili se do ligy. Je pravda, taky jsem něco takový dlouho zaslech. Klemena to má jednoznačný názor, který nemůžu veřejně nahlas přečíst. Klema je tajemný jak hrát v Karpatech, ty vole. Já se asi takhle. Říkám, 3 hráči z bývalý Komety mi tvrdějí, že ano, a 3 bývalí hráči Komety mi tvrdějí, že ne. Tak uvidíme, jak to bude. A to je klasický prostě jenom mlžení, to víme všichni. Klema, já jsem nenápadnej hlavně jako žlutej sníh. Dopádně skončila nám první třetina rozhodujícího finále a režie si vybrala nevybíravý hit Braníka Železa. No dogu, co říkáš na první třetinu? Za mě vidíme hodně otevřený hokej. 1-1, krásný vyrovnaný utkání. Rozhodně tohle určitě, tenhle styl hry se dá očekávat v posledním zápase sezóny v rozhodujícím, že to bude tahanice. Bude to o tom, kdo udělá prostě víc chyb. Bude to o tom, kdo to bude víc chtít, kdo bude vytvářet větší tlak, bude hrát víc na puku, bude tvořit hru. Bude to taky o vyloučeních a samozřejmě v neposlední řadě to bude taky o golmanech. Jak říkáš, golmani zatím oba inkasovali po jedné brance. Hoffman ze 7 střel, Gorky ze 4, ale oboje dvoje byly vyložený gólový šance, si troufnu říct. A včetl se asi debata. Brno někoho zajímá? Brco?
Kurt, odkud je Kurt? To mě docela zajímalo. Jste Pražák, Kurt? OK, OK, nice, nice. Dva se mohli vidět, jak zaměstnanci stadionu Litvínově, kde se postavili Stanley Cup na stůl a začala nám druhá třetina pátého utkání. Josef Nakuku nedostal ho ale ani na Maroula, ani na Faltixe a dopředu míří Šatan. Nepřesně, Petr Kotouč, ale špatná rozehrávka. Davos, Šmída, zblokovaná střela, Joker, slá na Šmídu. Šmíďák naznačil střelu a posouvá puk za bránu. On je první Šatan, ale nevystřelil přes Pechyho. Puk si berou hráči Post Wolves. Jimmy, Josef, drží Kotouč, čeká na spoluhráče a Maroul z offsideu. Nemůže Josef do útočného pásma, to má Maroul Kotouč. Martin Maroul dává to Pechymu, ten nahazuje do útočního pásma. Hoffman skopl puk za bránu a tam si ho vzal Šmída. Joker, posun to na McDavose, ten byl odstaven a offside. Tak Brňák napíše, že Brno je takový český Ohio. A Pražák to píše, nebo Košice. Takovýhle hádky. Každopádně věnujeme se hře, napukuje Mr. Joker v útočném pásmu. Nahrává na Davose, střela z první, dorážka, Gorkis chytá obě dvě střely. Jakon podržel svůj tým a opřilu míří Martin Maroul, ale ztrácí Kotouč. Kdo musel Jimmy, posunul na Pechyho, ten na Josefa. Josef to posunul Faltixovi, Faltix Josef. Ale Josef nedokázal nahrát. Joker byl pozorný v obraný činnosti a overping může dopředu. Nepřesná nahrávka, Jimmy má puk. Faltix. Faltix prošel mezi čtyřma hráčema a ten pátý ho zle obral. A železo uklidňuje situaci ze strany hostí. Šatan. Neprošel Švak, to prošel. Joker. A hra přes bránu. Ale pokrytej útočící hráč. Martin Maroul. Nahrál to na Faltix, se ten puk ztratil. A železo zakládá útoční snažení. Joker. Faltix perfektní forechecking. Martin Maroul. Střela přes obránce zblokovaná. Železo má puk za bránou. Joker vrací Železovi. Joker sám přela obranou střílí. A Gorky chytá lapačkou. Obrovská gólová šance. Já si myslím, že Wolves by se měli vrátit trošku k tomu stylu hry, který hráli včera ve chvíli, kdy se jim nedařilo projít přes ten střed hřiště, respektive co se týče přechodu útoční modrý čáry. A pak ty se začali nahazovat, chodili kolem manťáků, hráli to na beky, stříleli do tečí, to fungovalo a to si myslím, že by měli začít aplikovat i teď, protože opět se snaží chodit do útočního pásma tím středem a ne tam projít přes tu dobrou obranu Overping Thrashers. Mně se zajímalo oba dva týmy brání v pěti hráčí. Nevím, jestli máš to stejný pocit ty dogu, ale zatím obě akce přes střední pásmo, poslední, co jsem viděl, tak pětičlenej val v černým, hlavní straně pětičernej šrár v bílo-žlutým. Je to tak, prostě tak se hraje moderní hokej, pět hráčů hraje do obrany, pět hráčů hraje do útoku, tak by to mělo vypadat. Uvidíme, jestli to nějak změní, Joker je v útočném pásmu, protože Kotouč nahrávka na střed, Gorky vykopl střelu ze středu hřiště. Střela z úhlu nepřesná, Josef má Kotouč, ale byl atakován. Puk si udělal Maroul, železo pozorný. Jurdo vrací za branku, tam má puk železo opět. Mr. Joker. Prošel útočního pásma podél mantinelu. Já se tyčku do středu, ale Maroul s Josefem ho ubránili a Josef útočí. Ale železo zase perfektní obraný zákrok. A overping zakládá útoční snažení od obrany. Šmíďák prošel mezi dvěma hráčema kosti řezu. Jurdo nevystřelil, Jimmy ubránil situaci. Jsou to na Pechyho. Na Janošíka, Janošík nejde na střed. Přes obránce, ale já se tefil prvního fonícího hráče, takže to prostě nepůjde. Manel Manou prohrál souboj v rohu, Joker posunul na Šatana. Davos. Já ještě v rychlosti vyzvu lidi, aby sázeli poslední sázky, kdo vyhraje tenhle ten zápas. Tak můžete ještě něco vydělat v posledním zápase TTR Hockey League letošní sezóny. Poslední půl minuta druhé periody. Jimmy na puku a offside, to jsem před koncem. No, asi už troufnu říct, že v druhé dějství branku neuvidíme dogu a
Hokej se mi líbí a zdálo se mi ale, že o něco víc měl ze hry Overpink během druhé třetiny. No je to nahoru a dolů, přijde mi, že je to takový pade na pade, ač Overpink si myslím, že podává lepší výkon do obrany. No, jakoby rozhodil. Teďka měl obrana. Josef vystřelit. Měl vystřelit, tam už nebyl čas a zbytečně to vracel na dojícího teprve Jimmyho. Ale co bych ještě rád mu dodal, tak rozhodně ta obraná práce Overpingu, ta se musí vyzvinout ještě jednou. Prostě Coast Wolves nemají prostor víceméně na nic. Jediné, co jim většinou zbývá, jsou rychlý kontry a když se podíváme, tak Overping i vyrovnal počet střel, na osobní souboje vede. Doba v útoku lepší pro Overping. Přihrávky lepší pro Overping. Jediný, v čem vedou hráči Litvínova, jsou vyhraný v hazování. Já si myslím, že Kosiřec se prostě nedokáže rychle adaptovat, když jim nějaký styl hry prostě nevychází, tak reagovat na to, ten styl chtít změnit. A právě si myslím, že teďka se dost zase natrápili s tím přechodem do útočního pásma. Nebo asi ne úplně, že se vyloženě dost natrápili, ale bylo to pro ně dost složitější se tam dostávat oproti předchozímu zápasu třeba. A musí tam rozhodně najít jiný recept. Uvidíme, jestli ten recept našli do třetí třetiny. Pechy má to touč. Že střelem, ale Jánošík má puk. Jimmy hazoval, ale sražená střela a Joker může dopředu. Davos. Bylo odstaveno jako touče, ale puk má šmíďák. Železo. Joker. Puk je za modrou, ale jenom na holi kapitána Jimmyho. Voz už v útočném pásmu. Faltix. Kle. Můžeš do gu? Ne, dobrý. Faltix v útočném rohu, posílá to na Pechyho, střela z první, mimo bránu. Jimmy, nesposlal puk na poprvý, ale puk má Marou. Marou byl odstaven, souboj v rohu, Davos první kutouč a fulgo na Jokera. Šmíďák, posunu to Jokerovi, ten byl odstaven s kutoučem, puk je to jistém a Pechyho dostává na modrou čáru. Marou rozjíždí útočnou akci svého týmu, posunu to na Josefa. Ten drží kotouč, ale nepřesná nahrávka na Jimmyho vyhání Kozvouz do středního pásma. Jánoší, Faltix rola Maroula, Marou střílí, Gorky schytá. Šmíďák to zkusil, kde pěstný nahození na Devoise, ale Pechy to pohlídal, odkud se díří Marou. Pozdržel trošku hru, dává puk Pechymu, ten na Josefa. Josef, Maroul, střela zblokovaná, druhá zblokovaná, Josef, má kotouč, Faltix, Maroul, je to gol! Nádherná akce, dámy a pánové. Musím říct, překrásná akce v podání Coast Wolves a ty teďka rozohnili domácí stadion v Litvínově a vedou tak 2-1 a jsou o krůček blíž tomu vysněnému čtvrtému titulu v řadě. Úžasná akce, dobu. Jedným slovem asi úžasná akce. Z ničeho nic, Kostiřec udeřil a Overpink má 12 minut na odpověď. Vůli ovšem vyhrál domácí celek. Marou drží kotouč, ale nakonec si ten Joker ho obral. Joker, stále Joker. Křížená hrávka, Davos, mám vyrovnáno, 2-2. Ne, tak Joker dokonce to byl, kdo dorážel. Jsem zmatený. Tohle byla hodně rychlá odpověď od Overpingu, každopádně skvělý gol, skvělá souhra. Joker, ono se to od Jokera podle mě odrazilo, on na ně jako... On ani snad jako nevystřelil, podle mě se to od něj nějak jenom odrazilo do branky, každopádně Joker ví prostě kde má stát. I tohle je součást toho umění, prostě ten hráč se objeví vždycky tam, kde se objevit má, na tom správném místě. A Joker teďka zaskóroval a máme to 2-2 a pokračujeme, dá se říct, od nuly. Rychlá odpověď a Overpay teďka mohl dát i vedoucí gól, ale pozorná obrana. Tak teďkon nevím, kde mi hlava stojí, nestíhám. Mani ten gol mě tak překvapil dobu, že jsem mi nedokázal zařvat, že to byl gol. Puku se ujímají hráči Overpingu, Jurdo. Nepřesná na rozehrávka a puk si bere za vlastní brankou Jimmy. Tak a byl. Marou v držném pásmu, střílí. A Hoffman s touhle střelou neměl žádný problémy. Na dorážku to bylo moc vysoko a na gol to bylo moc nízko, aby to Hoffmana překvapilo, překročilo, jak chcete.
Každopádně Bole v útočném pásmu domácího celku. Marol úspěšný, nehrál na Josefa. Ale Josef nedokázal posunout. A děkujeme kapitánu Pepovi za 13. měsíc sabu. Vítej, Pepo. Kostiřez další útoční snažení zakládá za vlastní brankou. Marou v útočným pásmu už. Nahazuje. Faldich nedokázal dorazit a Jurdo míří dopředu. Nepřesná nahrávka. A Jimmy jenom proslal půl do středního pásma, ten se vzal železo. Posunul Davos se, ale jeden z jeho spoluhráčů byl v offsideovém postavení. A zároveň doufáme, že všech 60 lidí na streamu si užívá tenhle ten pátý zápas finálové série, který určí mistra TTR Hockey League. Marou byl opět útočný na fazování, posunul to na Faltixe. Jimmy, střela od modrý, tečovaná do tyčky. A teď měl Hoffman štěstí. Za brankou tvrdý puk je Marovi bojoval kotouč. Nahrávka zblokovaná Jokerem. Marou opět má kotouč. Výborný forechecking Cost Wolves. Marou střela od modrý. Hoffman vyráží. Železo uklidňuje trošku situaci. Fuba Davose. Ale Petty si ho pohlídal. Střela od modrý na dorážku. Ale první puk je Faltix. Ten to nechal Jimmymu. Martin Marou. Josef. Josef. Pokal na Maroula. Ale tvrdý dohrání a akce. 3-3 na druhé straně. Nahrávka nepřesná, Faltix jí zachytil a můžou dopředu opět hráči domácího klubu. Martin Marou. Střela, Hoffman kryje. Předbrankové prostoru, jo, Jánoší, střela, Hoffman kryje. Takto je neuvěřitelná akce. A celkově neuvěřitelný tlak hráčů do Litvínova. Do Guvem to na chvíli, já mám, nemám dech. No vidíme jednoznačně, že domácí si proto prostě chtějí dojít, chtějí ten titul kor na domácí půdě získat. Nevím, kolikrát se jim to povedlo, to ukončit na domácí půdě. Všechno bylo na domácí půdě. Všechno bylo na domácí půdě, no tak o to ještě větší motivace si to čtvrtý vítězství celkově vzít na domácí půdě. Máme tady teda oddechový čas jednoho z týmů. Z týmu domácího, že to nezlo Jimmymu, ten oddechový čas. Střela od modrý mimo bránu. Jurdo. Osmou za svou bránu na železa. Joker. Šata neprošel. Tak Kléma píše, že minulostnou vyhráli v Brně teda prej. Ale Joker útočí. Tudu na železa. Železo. Tečovaná střela mimo bránu. Jimmy. Půl minuta do konce třetí třetiny. Josef. Marou. Faltix. Faltix. Marou. Neprošel přes bránícího hráče. Šmída posouvá puk na Davose. Joker. Neprošel přes Faltixe. Jimmy. Fátky Faltix u kotouče. Vracel Jimmy mu a Joker pozorný. Zase ale Faltix. 10 vteřin. Faltix už jen pásmu. Nepřesná hrávka. Martin Marou. Střela z otočky. Hoffman kryje bližší tyčku. Železo už asi udrží, tak nevyhazuje přes všechny čáry a máme tady prodloužení. Tak tohle byl ale hektický závěr, tam to vypadalo, že by se možná ještě Wolves mohlo něco povíc, úplně v posledních vteřinách něco urvat, ale nakonec skvělý overping v obraně a jdeme do prodloužení. Tak, možná zvědavý, jestli se vyplní slova našeho proroka Atoma. A uvidíme, jak prodloužení rovnou 5. No myslím si, že by to nebylo rozhodně vůbec špatný, protože finále by mělo nabídnout všechno, co může. Jsem rád za remízu, že jdeme do prodloužení, takže teďka to bude trošku o nervy, si myslím, jak pro fanoušky domácích, tak pro fanoušky hostů, protože jakmile přijde nějaká tutová šance, tak prostě to je automaticky, když se promění, tak je to automaticky průser, protože přicházíte v tu chvíli o titul TTR Hockey League. Tak, myslím si, že víc dramatický závěr jsme si přát nemohli. Úvodní bude prodloužení. Úspěšnější byl Joker. Šmída má kotouč pracího Jokerovi. Ten ale neprošel do útočného pásma a Faltix se ujmul kotouče. Jimmy. Faltix. Má prostor podél mantinelu.
Josef, zlotovaná sila železem. Koukám do chatu a tam Grizzlyček fandí kosti řezu. Každopádně útočná akce overpingu, která jako mohla se zrodit, se nezrodí, nýbrž offside zastavuje tuto akci. Já prostě mám takový tušení, že domácí Coast Wolves vytáhnou teďka prostě ty zkušenosti s těma dle zápasama, s těma dle situacema. Samozřejmě hráči, který hrajou už čtvrtý finále, čerpají z těch zkušeností a věřím v to, že ty svoje zkušenosti právě a ty kvality bude schopnej kostiřez v těchto chvílích použít a vytáhnout a aplikovat na overping. Uvidíme, ale ovšem útočí právě overping. Čižá nahrávka, zblokovaná pechy. Davos to ještě zkoušel z úhlu, ale brankářek Gorky se nepřekvapil a ten tak drží svůj tým. Akci prodloužení měli hráči overpingu, tak uvidíme, jestli Coast Wolves nastartujou vlčí motory. A opět žuknu spíš na buli Šmíďák. Blokovaná střela a puk končí v ledišti. Tak cenej suvenýr pro jednoho z fanoušků. Třeba ho najdem na eBay někde v dražbě. Vidíme. Každopádně Alex Fabry píše, padne gol po teči od kosti řezu. Další buli utočí Žukra střela a Gorky zase kryje. No, tak jako několik slepených střel během malé chvíle postujícího týmu. A overping chce ukázat, že rozhodně tady nejsou jenom do počtu v tom finále. Když Wolves zaskorujou, tak já bych to docela typoval na nějakou individuální akci Maroula. Uvidíme. Něco podobného, jako jsme viděli včera, že někde vybojuje kotou, vždycky se uvolní a bude dávat gol. Výkon Maroul má šanci, posunu to na Faltixe. Faltix, střela z kruhu, zblokovaná, Josef, tyčka! Josef na kotouči, Faltix, střela, dorážka Maroula, ještě jedna, tak ne, pechy. Jimmy, přesilovka pro kostiře, signalizová výhoda, Jimmy báv kotouč. Jimmy sáhne na modré čáře. Já s pukem, nahrává na Josefa, nepřesná nahrávka. Josef, Jimmy, už je puk ve středním pásmu, ale kostiře svůjde kotouči. Jimmy, posunul to na Josefa. Tento dává Maroula za branku, ale ten puk nezpracoval a máme tady přesilovku Coast Wolves. No ale tady jsme viděli tu zkušenost Wolves, jak si podrželi ten puk na tý modrý, sice pak to nebyli schopni dostat dolů, ale tam myslím, že Jimmy to nádherně držel, prostě zachoval ten klid, snažil se ten puk neodevzdat, někam ho nezahodit. To bylo hezky sehraný, to se mi líbilo. A máme tady první přesilovku v utkání dobu a uvidíme, zda Coast Wolves naloží s přesilovkou tak, jak se sluší a patří. Maroul prohrál vazování. Šmíďák, usapomocný nula, tam je první pechy. Marou, blokovaná střela. Joker nedokázal vyhodit. Pechy má kotouč. Pechy, poslal to Josefovi. Josef na Jimmyho. Jimmy, naznačil střelu. Střela z blízkosti. Gorky z perfektní zákrok a půjde ve středním pásmu. Tak teďko nebyli hráči vlků daleko od skórování. Vidíme, co teďko. Faltix běží dopředu. Nahrál to na Martina Maroula. Ten to vrací Josefovi. Josef střílá od modrý, tečová, je to gol! Juraj Janošík je hrdina domácího týmu a já tady půjdu před animačku. Dámy a pánové, takže Coast Wolves se stávají šampiony sezóny TTR Hockey League po čtvrté v řadě, tak tady to se zapisuje určitě do dějin naší hokejové ligy na Time to Race. Vám, že si společně bez našeho komentáře užijete tuhle tu scénku, která má necelé 3 minuty.
to je škoda. Ale tohle je hezky udělaný, to je dobrý. No. Tak už se vidíme ve studiu po pěkných oslavách. Kozvols, kteří oslavili čtvrtý titul v řadě v TTR Hockey League. Gol po teči, Faltix. Legenda pro Kostiřez. A jak tady píše Faltix, parádné video. Poděkujte Šmíďákovi, který udělal jak pro vás, tak i pro svůj tým, kdyby třeba případně vyhráli. A Pechy psal, vysoký jalovec, vysoký jako já. Tak dogu, co říkáš, jak jsi zúžil tohle finále? Já jsem si to užil neskutečně, tady tohle video byla třešnička na dortu, moc se mi to líbilo. Super práce, to tomu dodalo ještě takovej ten, prostě ten punc. Každopádně obrovská gratulace ke čtvrtému titulu pro Kost Wolves, a.k.a. Kostiřez, Kostíci. Určitě, borci, jste si to zasloužili, protože jste podávali neskutečný výkony celou sezónu, ale každopádně čest poraženým, kterými byli Overpink Thrashers, který došli první sezónu hned do finále a Kostiřez, neboli Kost Wolves, výrazně potrápili a podali taky výborný výkony, takže rozhodně poděkování obou za tuhle finálovou sérii. Byl to krásný vrchol sezóny. Přesně jak říkáš, máme tady Jimmyho s Maroulem. Čekáme ještě na někoho z Overpingu, než nám sem dorazí. Uvidíme, kdo přijde, jestli přijde kapitán týmu, nebo asi přijde Šmíďák. Už tady Šmíďák, jak přesuneme ho. Tak, hoši, já vás tady vítám v pozápasovém studiu po úžasném finále. Vítejte. Ahoj, ahoj. No, slyšíme se všichni, když tak. Jo, zdravím všechny. Tak, Jimmy ho nepotřebujeme slyšet, takže to je jedno. Tak, Dogu, začni ty tentokrát. Je to na tobě. Tak, přátelé, my vám určitě děkujeme za krásnou finálovou sérii. Bylo se rozhodně dneska na co dívat, myslím si, že jsme si to tady společně všichni krásně užili. Každopádně musím začít rovnou takhle, nebudu troškařit, Maroule, vy jste udělali čtvrtý titul v řadě, krásný zápas, nakonec teda na u toho posledního gólu v podstatě byl Jánošík, tak jaký jsou pocity? Ale neskutečný, jsme strašně rádi, že jsme to zvládli. Vyhrabali jsme se tady v té sérii z těžkých momentů. Samozřejmě děkuju Overpingu, byla to skvělá série, myslím si, že totálně vyrovnaná. Jo, krásný finále, rozhodl Faltix paradoxně z jediný přesilovky, kterou jsme v celé sérii využili. Takže jsme strašně rádi a tenhle pocit asi nikdy neomrzí. Neomrzí to ani po čtvrtý teda, jo? Je to furt stejný. Ale až těch uděláme 10, tak budeme váhat, jestli to omrzelo, ale zatím to neomrzelo. OK, byla viditelná, slyšitelná obrovská radost na vaší partyně ve chvíli, kdy jste dokázali zaskórovat v tom prodloužení. 100%, já u toho druhého gólu, co jsem dal, tak jsem zbudil malýho. Takže ježiš. Tak je trošku veselo, takže pak už jsem to krotil, nechal jsem to spíš na kluky. Jo, vypínal jsem si mikrofon, takže, ale taky jsem tady samozřejmě pumpoval a věděl jsem, způsobem tam dotlačíme. Myslím si, že na příští rok Jaguáre musíme připravit nějaký webkamery klukům, aby nám poslali nějaký obraz a zkusit to hodit potom do streamu, protože to určitě by stálo za to. Každopádně ještě se rovnou od Marula přesouvám teda ke Šmíďákovi, zástupce Overpingu. Šmíďáku, vám to dneska nevyšlo, ale i tak jsem tady zmiňoval, že rozhodně vy musíte být spokojení s tím, co se v sezóně předvedli. Hned první rok jste ukázali, že jste velmi silným týmem, dostali jste se do finále, kde jste brutálním způsobem potrápili tým, který má 4 vítězství v lize na kontě, respektive 4 tituly. Tak jaký jsou pocity u vás, u Overpingu? Tak je to těžký, že jo. No, myslím, že to odnesl jeden ovladač. Je. Nicméně gratulace Kostíkům. Je to prostě to vítězství. My jsme věděli, co budou v té přesilovce hrát, věděli jsme, co hrají celou dobu, ale prostě nepovedlo se pohlídat, to teď tam spadla a zasloužil si samozřejmě ten titul. Že my jsme nevyužili přesilovky svoje a nedokázali jsme si vynikající práce golmana, teda Gorky, klobouček dolů, to jako dneska co pochytal, super to bylo a myslím, že to byl koukatelný, pěkný hokej a
myslím si, že my se vrátíme příští rok a něco silnější a snad uvidíme. OK, krásný slova. Každopádně musím se zeptat, čím to, že ten scénář byl hodně podobný tomu včerejšímu dni. První zápas, jste to měli ve svojí režii, dokázali jste vyhrát a ten druhý zápas už prostě to nějakým způsobem Kostíci zase převrátili na tu svoji stranu a ve třetím zápase dneska vás setnuli úplně, tak je to prostě o tom, že Kostiřes tam vytáhne nějaký ty zkušenosti z těchto zápasů, protože přece jenom v finále TTR Hockey League hráli po čtvrtý a určitě jak papírově, tak reálně jsou zkušenějším týmem, aspoň co se týče těchto finálových bojů, tak myslíš, že to tam hrálo nějakou roli tohleto? A já si nemyslím, že by byli zkušenějším týmem. My jsme odehráli už některé finále v jiných ligách, že jo, to jako není o tom. Tady v posledním zápase už to bylo fakt o štěstí. Bylo to prostě, jo, buď a nebo, jak říkáš, ten druhý zápas nedokážu, tak jak jsem včera věděl, čím to bylo, že jsme si to nepohlídali, tak dneska to nedokážu říct, prostě. Bylo tam možná trošku štěstí na jedné straně, na druhé straně, ale nedokážu ti, prostě jsou šťastnější na konci, tak to je jeden, někdo prohrát musí a dneska jsme to prostě mít. Je to tak, i když jste prohráli, tak furt jste druhý nejlepší tým letošního ročníku. Samozřejmě není to ten titul, není to ta nejvyšší meta, ale jak jsem zmiňoval, myslím si, že rozhodně se svým výkonem jako celkem můžete být extrémně nadmíru spokojený a celkem musím říct, že jsem věřil, po včerejšku jsem věřil, že máte na to dneska ten titul pro sebe urvat, ale nakonec, když jsem prostě v tom druhém zápase viděl tu hru Kostiřezu, tak jsem si tak nějakým způsobem říkal, že prostě kluci vytáhnou ty zkušenosti, který z této ligy mají z toho finále. Až ty říkáš, že v jiných ligách taky máte zkušenosti z finále, úplně to chápu. Každopádně od toho druhého zápasu jsem začal věřit tomu, že si to Kostiřez nějakým způsobem pohlídá. Jaguáre, předávám slovo, jestli máš něco na kluky ještě teda. Tak já jsem zrovna už mi děká, tak za prvý děkujem ti za úžasný videa k tomu Stanley Cupu, jak jsi poslal, povedlo se ti to, když asi trošku hořko sladký super pro tebe. Tak já jenom bych chtěl hlavně poděkovat a říct hodně štěstí, jelikož určitě jste neudělali ostudu v komunitě z PlayStationu. No tak snad ne, no, ale je to tak, no, takhle to skončilo a další sezóna je za rohem. Ještě mě zajímá, jenom Šmíďáku se zeptám, kluci z Wolves při předzápasovém rozhovoru zmiňovali, že vlastně TTRkovou ligu berou jako tu nejprestižnější momentálně, co hrajou, tak jak tohle máte nastavený vy? V jakých ligách ještě působíte třeba? Tak my jsme teď vynechali RNM, máme tam CSCL, kde máme slavný Piráty. Mm-hmm. Máme zatím ve čtvrtfinále si myslím 1-1 máme sérii, ale určitě jako TTRku jsme dávali prioritu prostě. To, mm-hmm. Bylo to prostě pro nás, je to postavení konceptně nejlíp. Je škoda, že to zatím není zastoupený dalšíma PSKovýma týmama, ale to se snad změní do příštího roku. A to já doufám, že to furt zůstane na té amatérské úrovni, ale snad se nás přidá těch playkových amatérských týmů je hodně a jsou to vyrovnaný manšafty, budou to vyrovnaný zápasy a tak, jak to pocitujeme v těch ostatních ligách, tak tam opravdu dokáže první prohrát s posledním a doufám, že TTRko posune zase dál a že uvidíme kvalitní hokej a lidi z toho budou mít radost. Tak jenom jestli můžu to ti doplním, Šmíďáku, já už teď mám přihlášku na další sezónu od dalších 3 PlayStationových týmů. Jo, to je, jako je to super, jo. My jsme pro, aby se ta liga rozšířila prostě co nejvíc. Samozřejmě, že bude se to muset upravit nějaký ten koncept té ligy, ale ať je to rozšířený, ať to hraje co nejvíc týmů a hlavně ať to, říkám, zůstane na té amatérské úrovni a pak se popereme a uvidíme, jak to dopadne, jak daleko jsme schopni se znovu dostat, tak jak v této sezóně. Jasný, tak díky Šmíďáku a už nebude i dále trápit. Díky za sezónu. Tak a díky, gratuluji ještě jednou do Kostiřezu.
Užijte si hezky. Čau, čau. Čau, čau. No, Marole, tak... ještě tady máme Jimmy, taky může mluvit nebo nemůže? No, už takhle já to zkouším. Už mluvím. Už mluví. Výborně. Jimmy, tak mě Marol přeskočil a řekl to podstatný. No Jimmy, i na tebe, jaký jsou pocity u tebe po vyhraném čtvrtém titulu v řadě? Hele, bylo to náročné teď posledních pár týdnů i v osobním životě bylo teď docela náročných, takže ale snažil jsem se to upínat a držel jsem se tady tím trošku nahoře jako, a těšil jsem se tady na ty zápasy, ať už to bylo vlastně už od čtvrtfinále, to semifinále, jak jsme otáčeli v pátém zápase. Tam byl velký zlom, tam jsme ukázali velkou morální sílu, kde jsme to zvládli otočit a musím říct, že ta série, jak jsme si říkali, že každý finál nebo každý playoff je těžší a těžší, tak zase letos se to potvrdilo a ta kvalita těch týmů jednoznačně stoupá, protože musím říct, že Overping jako sehrali jsme s nima výborní zápasy, byl to velmi těžký soupeř a byli jsme všichni nadšený, všichni. Jak to tady Marou zmiňoval, TTR bereme už takovou srdcovou záležitost, nejenom protože obhajujeme furt, ale i tak nějak jako pohledu toho konceptu a začali jsme tady vlastně naší čelkovou kariéru všichni, takže tomuhle vždycky budeme dávat jakoby ten ultimátní rank, takže jo, jsme všichni nadšený a já jsem rád i za kluky a to není jenom za tu šestici, která dneska hrála, ale i za celý tým, který jako fungoval vlastně po celou sezónu a ať už to bylo i jako přivedení zpátky Hanzliho, který nám na chvíli uvolnil ruce jako na beku a my s Pechem jsme si dáchli, anebo to byl Marcel s Kubínem, s Razermarkem, který prostě výborně doplňovali, když prostě jsme, když tady třeba Jožo nebo nikdo nemohl, prostě jsme skládali tu sestavu, jak to šlo a i jim zase patří jako velký kredit za tuhle celou sezonu, byť teda jsme to celý playoff odehráli v jedné sestavě, tak určitě je musíme vyzdvihnout taky na tom celém výkonu. Trošku nám i pomohlo v době krize, že se navrátil na chvíli Rado, vlastně RF4, který nám trošku zase jsme přičichli do jinému stylu hokeje a trošku nás nakop v našem jakoby trošku slabším období. Musím zmínit Gorkise, který prostě za nás, shodli jsme se hned na party, že to byl prostě MVP za náš klub v finále, protože jaký ten kluk udělal progres od té doby, co jsme ho vlastně hodili do brány, já mám pocit, že to bylo někdy na konci druhé sezóny, nebo ne, ve třetí sezóně, jak jsme ho hodili do brány a prostě jako, hele kámo, dropy, chytej, nauč se to, tak od to, co udělal ten progres za tu celou dobu, tak fakt jako klobouk dolů. A nemyslím to teď špatně vůbec vůči Ceovi, který je taky kvalitní golman a odchytal dost zápasů a podržel nás. Ale v Gorkisovi jsme našli, jakoby, jak jsme dlouho jako Stěřec byl známý tím, že by o golmanech mohl napsat nebo natočit hollywoodský film, tak tentokrát konečně jsme napsali tu správnou tečku a Gorkis je naše hvězda. Je to tak, tohle sérii jste napsali rozhodně hezký nebo kvalitní drama s výborným koncem, ne se špatným koncem, takže já jenom ještě se zeptám, co se vám odehrávalo v hlavách, když jste prohráli dneska první zápas. Je to podobná otázka, co byla na Šmíďáka. Ten scénář se relativně opakoval, probíhalo to hodně podobně jako včera. Co jste si říkali po tom zápase, když jste prohráli 2-0 a byla tam nějaká pochybnost možná, že jako cítili jste tam nějaký větší tlak, nebo jste si řekli, hele ne, my prostě na to máme, jsme lepší, byli jste prostě v klidu, jsme zkušenější v těchto situacích, my to vyhrajeme, nebuďte nervózní, jedem prostě třetinu po třetině. Hele, všichni jsme, nebo všichni, ta naše mentalita je jako, my jsme se fakt sešli jako parta kluků, co si věří, že ví, že to, co umí, tak umí jako dobře tady na tom poli a jsme tak semknutí, že prostě tam žádný pochybnosti nebo nervozita nebyla. Říkali jsme si, že samozřejmě většinou ten
zlomový zápas je většinou ten prostřední, který vlastně už dává ten matchbolovou situaci. To je samozřejmě, jsme ho chtěli vyhrát logicky, ale prostě když se to nepovedlo, tak co, posledních 10 minut jsme si trošku začali zkoušet něco jiného, chtěli jsme si připravit jako půdu a trošku tempo do čtvrtého zápasu, což se nám povedlo, ten jsme odehráli jako, musím říct, skoro bez chyby, nebo Gorkis tam velmi dobře podržel. Takže jako, já jako nemůžu říct jako slovo, že bychom měli nějakou jako nervozitu nebo něco. Já jsme parta zkušených jako kluků, v těchto situacích už jsme byli nespočetně krát, neposereme se z toho, každý je koncentrovaný. Co na příští rok? Budou přicházet nějaký změny, nebo plánujete nějaký cílený změny v sestavě, nebo já nevím, sehnání nových hráčů, plánujete něco měnit, nebo se budete scházet dál v tomhletom složení, který jsme tady viděli? Tohle asi ještě silně předčasná otázka, možná asi určitě na tohle to teď nebyl vůbec čas, to znamená teď jako asi nastane nějaký ten, nějaká, takhle, my si jako chvíli zakřepčíme a pak nás zase čeká už čtvrtfinále v RNM, takže si moc jako nedáchneme a budeme pokračovat dál. Ale určitě teď jako si dáme nějaký pár dní jako voraz na to si trošku užít tady to situaci. Já začnu pomalu postupně s klukama jako se bavit, protože že Marťasovi se narodilo děcko, já taky jako uvidím, jak to se mnou bude jakoby dál, uvidíme, co ostatní kluci, jak budou chtít, nebudou chtít, takže určitě bych uvítal, kdyby EA nám dala dáreček v podobě nějaký crossloby, nebo aby jsme si mohli jako i joinovat s PS-kovýma hráčima případně, aby jsme měli tu bázi těch hráčů ještě větší, ale určitě jako Kostěřec určitě nekončí v žádném případě, ale v jaký sestavě budem, to je otázkou, ale já si myslím, že kdo by chtěl odcházet z tohoto vítězního konceptu, by byl asi doplňte. Vypípáme. Ne, já jsem chtěl být slušnej, ale ne, teď jsem to takhle nemyslel, ale ne, ale chápeme, asi chápeme myšlenku určitě, jak to myslíš prostě, no. Jo, takže uvidíme, jako určitě zatím jsme se o tom nebavili, já si myslím, že na to bude času dost, ale já si myslím, já věřím v to, že jakoby tahle parta už jakoby jsme spolu zažili tolik a i jsme jakoby v celku dobří kamarádi, byť jako se spoustou jsme se zatím ještě neviděli, byť jsme měli plánovaný nějaký team building už, tak snad letos v letě už to vyjde a tam utužíme ještě ty vztahy, aby to zůstalo. No tak nějaká akce po sezónách určitě vyjde, ne? Já tuším, že vy jste i tímhletím výkonem vyhráli nějaký prize money, myslím, že to jsou nějaký 2 až 3 tisíce, musím se podívat přesně, takže určitě bude i nějaký peníz na nějakou akci. To je asi taky super přidaná hodnota, ne? Nesporně, tak určitě to dáme jako budget. Do, tak už máme základ týmového budgetu, já tam něco přehodím a ono to pak půjde jednoduše. Jasný. OK, možná bych na předání potom poháru do Litvírova, možná bych dorazil, tyjo. To jo, už s váma taky viděl. To by bylo super, uvidíme, snad nám to nějak vyjde. Jestli přijedeš, tak já zkusím sehnat většinu týmu, aby jsme tam byli. OK, ale bylo by to určitě super, když už jste vyhráli ten čtvrtý titul, tak si myslím, že už bych mohl vás taky vidět, vole, jako dáme nějaký pivo nebo něco takového, to by bylo super. Přesně tak. Takhle, a já už se z toho taky nebudu vykrucovat jako minulý léto, když se mi nechtěl do Litvínova. Konečně, Jogi. Míšo, víš, jak to dopadne, když to svěříš České poště? Klema ti to dokáže pod... Myslíš ten pohár, Klema, který... Jo. Klemo, ten pohár máš furt jako Lego, nebo jsi ho už dal dohromady? Jen taková blbá otázka. Já si myslím, že Klema už má... už jede nějaký jazykový tornádo, nebo něco takovýhle, ne? Nebo ne ještě? Každopádně ještě jenom doplním jednu otázku já, jestli můžu, než to asi dáme do nějakého toho volnějšího režimu. Tak Jimmy, vy jste mi to v finále měli už druhý na pátý zápas, tak jak to hodnotíš? To je nějaký umělý drama váma vyvolaný? Kažby. Ne, jako samozřejmě, když vyhrajeme první 3 zápasy, tak není nutný tohle z toho, ale... Ne, tak to je jenom, jak jsem to říkal už na začátku, s každým rokem ta konkurence je silnější a silnější a jako je to vidět, prostě teď jsme měli
už i ty semifinále SKK Overping byl hezký hokej a je to vidět, že prostě tahle ta liga láká kvalitnější a kvalitnější týmy, že Giorgio mi tehda na začátku sezóny řekl, teď my jsme se skládaný, aby jsme vás porazili, že jo. Takže prostě i takovýhle jako myšlenky tady jsou, bohužel všem zatím se to nepovedlo a teď nechci, aby to vyznělo nějak koky, ale budeme se těšit, jak už jsi mluvil, že máš další tři PS-kový týmy, tak určitě, jelikož hráme už na té vyloženě, no původně PS-kový scéně, jako Renema, tak chce se celo, tak víme, co je tam za kvalitní týmy, takže určitě to bude jako super pro TTR, když se tady ty týmy ukážou. Dobře, Cameron, tady přečtu celý komentář, ať to slyšíte všichni. Ty kostíci mají celou bázi scoutů a potřebují cross-platform na to, aby těch 15 lidí se sešlo. My jsme museli adoptovat chudého Kuchtu ze Sokolova a Gipsy ze Slovenska, aby jsme mohli vůbec hrát. Likas. Chudého Kuchtu ze Sokolova. Pak napojte si Durmovou babku, no, aby to posílili. Vnímají přesně, Durmovou babka může dělat scouting. Durmovou babka, to by mohla taky, ale nějak ta, pošlete aspoň Zavířova Durmovou babku, ty vole, jenom na tu sešlost předání trofejí, tam bych ji rád viděl. Každopádně Píkoko, já to když tak vemu i přes Chomutov zpátky z Litvínova, když už na tom prdelákově budu, tak už to tam můžu nějak v oběd. Ach ti Pražáci. No, tak jo. Ta by vás tam všechny ojela, píše Gulísek. OK, ale nebudeme se asi... Asi se nebudeme pouštět do tohle téma s Durmovou babkou, ty vole. Počkej, Martin tam bude mít přítelkyně, takže jako to... Ale Gorkis... Přesně Gorkis. Gorkis to vezme, my jsme rodina s Gorkisem, takže Gorkis to vezme. A počkej, Gorkis. Jako co Hanzli, toho tam nevezmete, hoši. Tak Hanzli. Dobře, tak Gorkis a Hanzli, no. Tak to bude trojec, no. Chudák Hanzli, ty vado. Vím, že je dlouho po 22. hodině, ale pojďme to tady udržet, ty vole, na nějaký kvalitě ještě, ty vole. Hele, borci, no každopádně obrovská gratulace, díky moc za to, že působíte u nás v lize, díky za vaše slova. Samozřejmě dobře se to poslouchá, když říkáte, že TTR-ko stavíte dopředu nad ostatní ligy, že tomu dáváte tu prioritu, jestli tady cítíte jako doma, to určitě slyšíme velmi rádi. Budujete tady rozhodně historii týhletý ligy, jednoznačně jste tam vrytý jako kráva, když budu zprostej a doufám, že teda ještě se vám povede nějaký úspěch i v jiných ligách, no a že se uvidíme zase na startu příští sezony. Takže každopádně díky, užívejte léto, no a nejspíš se možná nějak uvidíme, zkusíme to nějakým způsobem domluvit, dojednat, aby mi to taky nějak mohlo vyjít. Super, to je jasný. Určitě, budem se těšit, díky. Tak díky kluci, díky adminům a díky celý lize, díky Jaguarovi, který to teď hodně táhnul na konci s Klemou, takže i díky adminům to tady musí taky zaznít, který jako měli občas na lehkou situaci. Takže ještě bych chtěl pochválit Jaguara s Klemou, co odvádí za i teď playoff, kolik času tomu věnovali. Takže musíme pochválit i tyhle dva kluky. Takže určitě díky, Míšo a Klemente. Díky. Klementínek. Ty mám kusí trošku Jimmy rýpnout s tím, že jsem byl trošku odhled už na další sezónu, že budeš asi už mezi náma, mezi těma adminama. O ničem nevím a ta částka také nesouhlasí. No. Nebudem tady vytahovat zákulisní informace, furt ještě jsme online, takže... Kluci, díky. Musí být drby veřejný. A dobrou noc. Yes, díky, mějte se dobrou, kluci, dobrou, díky. Díky, mějte se, ahoj. Čau. Tak jo, Dogu, já tobě děkuju strašně moc, že jsi dneska se mnou komentoval. A budu se s tebou učit na další sezonu, ještě nás čeká někdy All Stars cca za 14 dní. Mm-hmm. A tam vyhlásíme všechny vítěze individuálních trofejí. OK, rozhodně připravíme zase stream, jako bylo na konci minulý sezóny, vyhlášení prostě individuálních trofejí, celkově nějaký shrnutí sezóny, poděkování prostě všem lidem, kteří v tomhletom kolotoči TTR působí, jsou, pomáhají si, nebo jste jenom účastní, prostě určitě poděkování všem lidem, kteří jsou důležitý.
A tím bychom už potom oficiálně zakončili teda sezónu, čtvrtou sezónu TTR Hockey League. Přesně, jak říkáš, Doku, ano, ty Peacock, ano, budou All-Stars Games, ale budeme mít jenom dva týmy, nebudeme jako NHL, budeme mít tady jenom 12 nejlepších, ať to není, že nějak extrémně dlouhý. Bude to spíš jako ceremoniál. Je se všechny informace dřív než veřejnost, toho se bát nemusíš. Lika a... spíše, že se těší na TTR gala večer s Jaguárem. Ty, mado, taká celebritka. No, každopádně... Buduješ si značku, kamaráde, tady. My lezeš do zelí trošku, nevím, jestli nezačnu být nasranej. Ty vole, dokud jak uděláme Jaguar Hockey League, vyhodíme tě, bude hotovo. Ty vole, taky by se mohlo stát, no, Jaguar Hockey League, ale ne, možná by hlavní cena pohár by se mohl jmenovat jako třeba nějaký Jaguars Cup nebo něco takového. Ty vole, kult osobnosti. Každopádně šupím Šmíďákovi, hele, Šmíďáku, my jsme přišli na to, jak dostat případně třeba Jokera do toho, do té lobiny. Ale museli bychom ukecat Brodyse, aby s náma spolupracoval. Takže i PlayStation tým se do toho All-Staru může dostat. Tak vymyslíme, to teď asi není důležitý. My to připravíme, dáme vědět rozhodně na socky a... Všechno se to rozvíte a zakončíme to pořádně ve stylu. Zakončíme to ve stylu. Ale určitě, Jaguáre, já si myslím, že teď už nás tady nic nedrží. Čtvrtá sezóna je za náma, Coast Wolves jsou šampioni, takže ještě jednou obrovská gratulace, přátelé, a my vám děkujeme moc za to, že jste tady s náma dneska byli, že jste přišli podpořit, zafandit, podívat se na nás. Děkujeme za celou sezónu, co jste sledovali a za mě asi všechno, Jaguáre. Za mě taky, takže ještě jednou jménem ligy vám děkuju za úspěšnou sezónu, gratuluju ještě jednou Kostiřezu, sláva vítězům, čest poraženému Overpingu a dobrou noc. Mějte se fajn, dobrou. Dobrou. Ne, v pohodě, úplně to právě to. V tom Heinzu, jo, nebo co? Jo. No ale já nechci prostě, jak já to mám, já prostě nechci kupovat nějaký takový ty klasický pohárky, vole, a tyhle věci. Já prostě bych chtěl, aby jsme měli svoje trofé jako TTRko v našem designu prostě a... Koko píše, jestli mám vypnout mikrofon, neběží můj mikrofon do streamu.
I didn't come this far to only come this far. I hear some people saying things like, when I make it, when I get to the top. I'll keep working hard until I get to the top, until I reach my goal. Let me tell you something. There's no end. Winners never stop. If you reach a goal, set a bigger goal. If you get to the top of the mountain, find a bigger mountain. It's the journey, the continued pursuit of growth, the constant seeking of improvement, the challenge. That's what makes life great. That's what makes a fulfilled life. I didn't come this far to only come this far. When I get this goal, I'll seek more. Not more things, more growth. Constantly pushing myself to be better. I didn't come this far to only come this far. I came this far so I could be strong enough to go further. Silver lining to the story. If you thought that I would turn and run, then y'all don't know me. May my fears rest in peace, cause that's a old me. Got this taste on my tongue, I crave the glory.